Týden utekl jako voda, máme tu opět středu krátce po 19. hodině a to znamená, že opět posloucháte Studio Asbest. Od mikrofonu vás vítá Milan Zadělák. Inženýr Luboš Malák je mým dnešním hostem ve studiu. Ahoj, Ivan. Ahoj, ahoj všem a tobě, Milane, můžu ti tykat? Můžu, díky. No, tak já musím prozradit, že my jsme oba z jedné branže, my jsme ty, jak ty říkáš, děláme ten kravál, každý je v jiné kapele, takže my si většinou tykáme, takže čau. Jo, ty, co dělají bordel, si tykají většinou, ano, ahoj. Inženýr Luboš Malák, já musím prozradit, že je mikrovlnným inženýrem, absolventem Českého vysokého učení technického fakulty elektrotechnické, který se věnuje výrobě, měření, kalibraci a servisu vysílací a přijímací techniky pro vojenský nebo potažmo obranný průmysl. Luboši, já když tady vidím, že jsi mikrovlnný inženýr, já se nemohu ubránit takové představě, že opravuješ mikrovlnky. Úplně tě vidím s tím šroubovákem u té mikrovlnky, jak tam pasuješ ty dvířka. Co vlastně děláš? Co to je vlastně mikrovlnný inženýr? Jasně, takže takhle to vidí většina lidí, no, který nejsou, řekněme, v branži nebo nemají představu. Mikrovlnný pásmo nebo vysokofrekvenční pásmo vlnění elektromagnetického se využívá pro šíření signálu vzduchem na nějakou vzdálenost nebo šíření signálu po obvodech jako vlnou vedenou a teďka lidsky vysílače, přijímače, bezdrátový přenos, vlastně i drátový přenos, potom mikrovlnné vysoušení v průmyslu a tak dál. Hodně to je ve vojenském průmyslu, protože to jsou i radary, že jo, a tak dál. K tomu se samozřejmě, Luboši, ještě dostaneme. Ty si to vzal trošku ze široka, ale to je naopak dobře. Ale ty si to vzal tak ze široka, že já jsem ani našim posluchačům nestačil říct, o co dnes půjde, čemu se budeme věnovat a jaká témata dnes budeme společně probírat, tak já to hned napravím. Takže budeme se samozřejmě zabývat tím, jak už jsem některým posluchačům slíbil, poradíme, jak vlastně snížit své náklady na energie. Podíváme se blíže na zatykač na prezidenta Ruské federace Vladimíra Putina.
podíváme se také na demisi ministra Kuleby a také tady mám pro vás jednu pozvánku. Tak samozřejmě probereme ještě určitě i další témata, ale pojďme teda k tomu hlavnímu. My už víme, co teda děláš, nebo doufám, že posluchači pochopili z tvého vyprávění, co vlastně děláš. Ty se zabýváš i tím obranným průmyslem, nebo můžeš to nějak upřesnit, jak souvisí tvoje práce s obranným průmyslem? Jasně. Takže zákazník je armáda, v našem případě z bloku NATO, můžou to být i různý laboratoře, a jako další typ zákazníka, nemůže to být fyzická osoba, prostě jsou tam nějaké požadavky na typ zákazníka, jo? Takže když si vezmeme... Pardon, tě předuším, nebudeme tady vyzrazovat nějaká státní tajemství armádní. Ne, nebudeme. To je na stránkách firmy. Jsou to veřejně dostupné informace, ale jenom k čemu je to dobrý. Já, řekněme, jsem stát X a mám základnu ve státě Y a abych zjistil, jestli moje základna je odposlechnutelná elektromagneticky, tak vlastně potřebuju podle určitých norem, který oni si nějakým způsobem začas vychytali, změřit tu svoji základnu. To znamená, já dám vysílač do nějakého místa v té základně a přijímačem, jednoduše řečeno, běhám kolem té základny a měřím v různých pásmech, jaký signál já přijmu, když vím, jaký signál vysílám. To znamená, ta základna musí mít nějaký útlum signálu a když ve vzdálenosti nějaký od té základny v pásmu nějakým naměřím větší signál, než bych měl naměřit, musím udělat pro to nějaké opatření. Jo? Takže dalo by se říct, že nějakým listíčku, nějakou vzdálenost od té základny může být potenciální špion, on tam má anténu, nějakou elektroniku, která zpracuje ten signál a zjišťuje, že já si ze svojí jinou základnou nebo s někým dalším v tom vojenském, jak bych to řekl, v té branži povídám a říkám, tady je to takový a takový a prostě nechci, aby on to zjistil. Takže vlastně kvůli tomu to je. Jo? Další věc, my jsme schopni, nebo jsou přístroje, které jsou schopni to odposlechnout ze zásuvky 230 V. Takže i přes napájecí zdroje, třeba počítačů, jsme schopni odposlechnout některé typy signálů. Jsme schopni například odposlechnout skrz zeď, co zhruba máš na monitoru, Milané. To jako vážně. Když teda ta zeď nebude jako kovová, nebo nebude armovaná s nějakou hustotou sítě, uzemněná ještě, jo. Tak, takže takhle, no. Prostě je to v podstatě, jsou to obranné věci, aby ty armády nevyzradily omylem nepřítele něco a současně mohli pokud možno komunikovat se svým zázemím. Jo? Luboši, ty mě úplně děsíš, ty vidíš, jak se mi orosilo čelo. Pokud to správně chápu, chceš říct, že ty nebo někdo, kdo disponuje touto technologií, může monitorovat můj počítač dění v mé místnosti vlastně jenom díky tomu, že tam je třeba zásuvka na elektrický proud? Jo. Ale takhle, samozřejmě jedna věc je, že on má anténu a nějaký nízkošumový zesilovač za ní, druhá věc je, jestli ty data dokáže dekodovat, jo. Jo, takže to je jako další věc, samozřejmě to není jenom o síle signálu, ale je to i o kódování těch signálů a tak dále, jo. Takže je tam balík věcí, který by ten dotyčný musel umět jako překonat, aby dostal tu informaci, kterou ty posíláš tomu svým zázemí. Kde odposlechnout, tiskárna, jakákoliv věc, kde probíhají data. Počkej, jde odposlechnout tiskárna. Jde odposlechnout zvuk té tiskárny, jak tiskne, nebo jde odposlechnout i to, co ta tiskárna tiskne? Do té tiskárny posíláš data po kabelu. A. Ten kabel něco vyzařuje. Jo? Takže ty bys potřeboval mít stíněný kabely, ale stíněný kabel zase nemá to stínění nekonečný. Takže útlum je nějaký, ale není nekonečný. Když máš hodně citlivý přijímače, což naše firma má, tak jsi schopen přijímat signály mnohem nižší než běžný přijímače. Jo? Ty mě děsíš. Já tě nechci děsit. Milane, tebe nechci nikdy děsit.
Já, mě napadá spousta otázek v této souvislosti, ani nevím, kde začít, tak například, jak jsou na tom naše mobilní telefony, protože já se setkávám dost často s otázkou nebo s konstatováním, mě stejně všichni poslouchají, já do telefonu nemůžu nic říct, jak složité je odposlechnout telefon, ale spíše mě zajímá, dá se vůbec poznat nějakým způsobem, že můj telefon je odposloucháván? No tak třeba můj kolega to poznal tak, že se se svým bráchou bavili o zemědělských strojích, nikdy to předtím nedělali. No a druhý den jim nabízeli reklamy na zemědělský stroj, tak asi takhle bych odpověděl. A to se mi zrovna děje. Já jsem tuhle... Scháníš traktor? Neschání traktor, ale scháně to už nevím, něco motor, kečlu nebo něco. A druhý den na mě začaly vyskakovat tato téma. Ale nedával jsem to někam na internet, někam to nepsal, jenom jsem o tom hovořil. Jasně. A už to na mě druhý den vyskakovalo. Je to nějaká známka toho, že jsem odposlouchávan? Určitě takhle. Když, řekněme, je člověk, který, to je můj názor, jo? Když já budu člověk, který nikomu svým počínáním nebere velký sumy peněz, když nebudu významným politikem a tak dále, tak mi to vlastně může být, dalo by se říct jedno, asi nepřijede komando a nesebere mě za to, že jsem řekl, že tamhle ten je takový a tamhle ten je jiný. Samozřejmě, když už člověk nepřítelem nebo konkurentem někoho a ten někdo je vysoce postavený a tak dál, tak už by se mohlo dát říct, že takový důvěrný věc je dobrý říkat někde, kde máme vypnutý telefony, nejlépe, když budeme někde pod zemí. Ty si trošku protiřečíš, protože já si třeba vypnu telefon, ale od tebe jsem se právě dozvěděl, že mi to nepomůže. Že stačí, abych měl doma zásuvku a už můžu být poslouchat. Počkej, zásuvku. Monitorován. Dobře, ale tam jde o to, že ty, když máš počítač, a máš ho vyplej, tak tam tu zásuvku můžeš mít dát co, jako? Nic se neděje. Teď se bavím o telefonu. To neznamená, že přes zásuvku něco s ní ten telefon má. Ta zásuvka na ní musí být napojený napájení například toho počítače a tam probíhají nějaký ty data a takhle se to do tak těch... To je odposlech počítače. To je odposlech počítače. Jo? Takže to není jako, že zásuvka přijme signál z telefonu a pak se to v podstatě dá... Ne, to ne. To prostě... Zásuvka není anténou rozhodně na tohle pásmo. Každá věc může být parazitní anténou na nějaký pásmo, ale zásuvka to rozhodně na tyhle pásma nebude. Já se teda zeptám jinak, protože já tě od tohoto tématu jen tak nepustím. Ano. Pro mě je to extrémně zajímavé. Takhle, chci se například s někým bavit o něčem důvěrném doma. Ano. Nechci, aby byl odposloucháván. Vypnu si počítač, vypnu si telefon, vypnu si televizi, vypnu si vlastně všechno, snad i světlo. Znamená to, že už je to bezpečné místo? Nejsem jako úplně žádný expert, jo, ale myslím si, že si udělal asi všechno. Ještě bys mohl vyhodit pojistky a zapalit barák. Je podle tebe vůbec nějaké bezpečné místo? Jo, teda, jo, jo, jak to uděláš? Ne, takhle určitě, hele, vypneš si telefon, jestli chceš, tak to zase člověk, jako já to nevím, jo, ale myslím si, že když vyndáš pro jistotu ještě baterku z toho telefonu, jo, a vypneš počítač a tak dál, prostě komunikační přístroje a nebude tam zrovna za rohem někdo s nějakou anténou nebo tak něco, tak by se dalo říct, že asi problém nemáš, no. Tak teď si mne a myslím, že i některé posluchače pořádně vyděsil. No nevadí. Ne, to nechci. Než přijdeme k dalšímu a tomu hlavnímu tématu, kterým jsou energie, tak já musím ještě podotknout nebo říct takovou techniku, ale je potřebu teď nějaký elegantní oslý můstek vytvořit, protože my dnešní celé vysílání nahráváme na GoPro kameru, proto tady mám před sebou hřeben. A naši posluchači, kteří se přihlásí nebo už jsou v mé facebookové skupině Azbest, tak nás uvidí během několika dnů i naživo. To si asi nechtěl slyšet, veď, Luboši? No, hodil jsme do toho jako nemluvně do vody, no, ale dobře, neutíkám. Takže se usmívej, řekni ahoj mami, ahoj tati. Dobrý večer. Zamává do kamery a můžeme jít na to hlavní téma. Jak už jsem avizoval, ty vlastně jsi ochoten a schopen poskytnout nějaké účinné rady, jak ušetřit energie, zejména elektrický proud. Ty sám vlastně neplatíš, jak jsem pochopil z našeho vyprávění, které jsme provedli před vysíláním, v podstatě vůbec nic. Naopak ještě peníze dostáváš od svých poskytovatelů energie. Je to tak? Já to upřesním. Ano, upřesně. Takhle, já když jsem stavil barák, tak jsem
někdy v roce 2011 běhal po úřadech a tak dál. A prostě já jsem si asi rok studoval energetiku domů. Jo. A vyšlo mi z toho to, že samozřejmě barák zateplím ze všech stran, co to jde. Dám tam pokud možno co nejúčinnější okna z hlediska prostupu tepla, aby byly co nejvíc, řekněme, izolační. Jo. Takže ta obálka, tam mě zajímá parametr teplný odpor. Jo. Mm-hmm. Takže pokud by lidi chtěli zateplovat, tak je bude zajímat, aby to, ten teplný odpor, a to je vlastně obrácená hodnota toho, kolik vatů na jeden metr čtvereční při rozdílu jeden stupeň vevnitř venku mi projde. Čím méně vatů projde, jo, tepla, tím víc to izoluje. A ten teplný odpor říká, čím větší je teplný odpor, tím pádem, tím míň mi toho projde. Takže já ten barák prostě zateplil. A teďka, zateplil jsem ho vatou a lepilo se to na paropropustní lepidlo, takže když by někdo namítnul, dobrý, on si tam dá polystyren a teď tam budou plísně, protože to je uzavřený, ono to aspoň trochu dýchalo, tak říkám paropropustní lepidlo, vata. A navíc vata má výhodu mimo jiný tu, že hlodavci a jiný zvířátka ji nemají na rozdíl od polystyrenu rádi. Jo? Takže vám tam nebudete mít tunely od potkanů a tak dál. No počkej, já mám taky zateplný barák vatou a platím elektriku jak mourovaný, tak no, to asi nebude úplně všechno. No, to není všechno samozřejmě. Takže, jo, takže to je jedna věc. Potom já vlastně větrám vzduchotechnikou s rekuperátorem. Jo? Aha. Samozřejmě ta vzduchotechnika něco požere, ale ona zachrání několikanásobek toho, co požere. Když člověk, která má barák, který je už nějak postavený, tak a nebude se mu chtít dělat nějakou kompletní rekonstrukci, ale bude tam chtít tu vzduchotechniku, tak jsou rekuperátory ve smyslu, představte si trubku, která má ventilátor, rekuperátor, žere to asi kolem 5 W a chvíli to ventiluje vzduch ven a chvíli dovnitř. Mm-hmm. Něco z toho, nějaký desítky procent se dají zachránit a navíc já větrám způsobem, že vím, kolik vyvětrám. Takže například si tam nastavím 25 kubíků na hodinu, když jsem tam sám, protože kolem takovýhle hodnoty je spotřeba vzduchu ano. člověka. Jo? Takže teď tam jsou různý rychlosti a tak dál. No a hlavně zbavuju se přebyteční vlhkosti. Jak? Ten rekuperátor mi vlastně bere vlhkost, takže on to má ještě nějaký sklon. Takže tím, jak se to větrá a pouští se to zpátky přes ten rekuperátor, on požírá tu vlhkost, míní tam pustí, než ji vypustí. Takže lidi, kteří mají problém s vlhkostí, řekněme, že chtějí ještě ušetřit teda za větrání, tak by, a nechtějí velkou rekonstrukci kvůli centrální vzduchotechnice, tak by podle mýho, jsou se to má vyzkoušený, je s tím spokojený, mohli zakoupit a nechat nainstalovat, nebo si sami nainstalovat tyhle ty rekuperátory, je toho mraky za jednotky tisíc, jo? Třeba za 5 000 jeden, jo? My jsme, Luboši, slíbili posluchačům, že jim poradíme, jak ušetřit, ano, ale ano. Prozatím jim radíme, jak vyhodit svoje poslední peníze. Ne, to už jsme u těch úspor, takže my samozřejmě ušetříme dvěma způsoby. Za prvý, levně si to můžeme někde koupit, a za druhý, snížíme svoji spotřebu. Když zkombinujeme obojí, tak samozřejmě ušetříme víc. Tak, a teďka, my teda teďka jsme v tom podbodu snížit svoji spotřebu. Takže na větrání se dá snížit spotřeba, na zateplení se dá snížit samozřejmě spotřeba, no a teďka ještě tam je třetí bod, ten barák, žádnej, není dokonale utěsněný, takže tam profukuje všude možně, ani o tom člověk neví, protože okna jsou nějakým způsobem zazděný a ten materiál, on opticky, to vypadá, že to zazděný, ale vzduchově to prochází. Takže já například na dveřích, vstupních a pár štěrbinách, kde jsou nějaký průchody kablu a tak dál, které jsou byly utěsněný nějak, tak jsem to trošku vylepšil, tak jsem jeden rok od druhého zimy byly podobný a topil jsem stejným způsobem, tak jsem ušetřil, protože jsem topil teplým čerpadlem oba ty roky, tak jsem ušetřil asi 1 MW.
hodinu, megawatt hodinu. Ty jdeš vůbec do extrémních situací a extrémních věcí? Ne, protože... to není extrémní. Já jsem pochopil z našeho povídání, že ty jsi si dokonce něčím omotal i boiler, aby nevychladal. Ano, to je, ano. To mě zajímá. Děkuju, to je připomínka. Prostě ten boiler, tak nahřívá to třeba na 60 stupňů. No, jeho okolí není 60 stupňů, jeho okolí je, když to máte doma, tak třeba 20, 22, jo, něco. Když to máte ve sklepě, v zimě tam bude třeba 10. No tak samozřejmě tam je nějaký teplotní spád. Tak já mám třeba boiler u kotle a tam je třeba 40 stupňů. Tak a teď mluv. Tak. A takže samozřejmě, když ho máš u kotle a máš tam rozdíl 20 stupňů, no, tak no. Uspoříš jeho v obalením čímkoliv, co izoluje, míň než někdo jiný, kdo tam má ten rozdíl třeba 50 stupňů. Ale ten boiler samozřejmě dotápí vodu, i když se nemejete, že jo? Ta prostě ta teplota klesá. No, já teďka zkouším takový test, vyhodnotím to za půl roku, kolik, já to měřím wattmetrem, kolik teda on spotřebuje oproti minulýmu roku, když jsem ho zabalil vatou, kterou jsem dal normálně do povlaku na peřiny. Jo. Tak jsem obalil, jak to šlo, a schválně kolik bude rozdíl. Jo. Já si myslím, to je jenom můj odhad, že třeba je možný třetinu uspořit. Třeba to bude míň, třeba to bude víc, ale to, že jsem ho obalil, mě stalo 2 hodiny a dal jsem do toho asi 1000 za tu vatu a ty povlaky jsem někde sehnal. Jo. Takže určitě to musí něco udělat. Kolik to uvidím. No. A co to udělá, to uvidí můj host. To uvidíme dalšími právě. Luboš Malák říká. Já na chviličku přeruším tvoje vyprávění, protože já musím ještě připomenout, že v druhé části našeho pořadu Studia Asbest můžete telefonovat nebo psát své SMSky, naše dotazy na mého hosta nebo přímo i na mě, a to na telefonní číslo 731 908 213. A jelikož my dva s Lubanem jsme tak trochu inovativní, tak my jsme si pro vás připravili takovou, nechci říct soutěž, ale odměnu. Protože kdo se dovolá, nebo ti z vás, kteří se dovolají, tak my tady slosujeme a ten, koho vylosujeme, tak od nás dostane dárek. A ten dárek je za mne, teda je to CDčko naší skupiny Vynález zkázy, nejnovější album s názvem Asfaltový svět, samolepku. No a Luboš si pro vás také připravil něco, Luboši? No já mám kapelu Necno Mortus, no. Album se jmenuje Války, zrady, genocidy, je to vlastně historie v podání death metalové kapely. Tak já ti to takhle podám, ukaž hezky posluchačům hezky na mikrofon, já takhle ukážu naše CDčko, ať posluchači vidí takhle přes mikrofon. Já vám ještě ukážu se uvnitř, čeká. Protože uvnitř není wow. CDčko, ale aha, my to máme tamhle. A já to řeknu, je to krásná fleška, tedy flashdisk, ve tvaru náboje do kulometu. Ano, tak, jak stylové. A ještě naše logo tam je vypálený laserem. Tak, 731 908 213, to je telefonní číslo, na které můžete telefonovat po přestávce, která bude od 20. hodiny do 20. hodiny a 15. minuty. Tak, Luboši, pojďme dál. Ty jsi říkal, jak teda zateplit, jak uspořit v baráku, ale co když někdo nebydlí v domě, co když někdo, a to je většina asi posluchačů, bydlí v bytě, v nájem bytě, v paneláku. Jak potom tam se dá ušetřit? Samozřejmě, teď se dostaneme k té složce, od koho to kupovat, třeba levnějc. Když někdo bydlí v paneláku, no tak nemá tu svobodu volby, no jasně. No takže teďka teda bych přešel k tomu, kde to kupovat. Já jsem sledoval, že poslouchám pana Noveskýho a další podobný, fandím jim, a poslouchal jsem je a na základě jejich rozhovorů já jsem potom vyhodnotil to, že bude asi problém s energetikou, takže já jsem si pořídil teda ještě fotovoltaiku. A jelikož mám velmi nízký náklady, řekněme energetický, jsou to 4 megawatt hodiny ročně na celý barák, není ten barák úplně malej, jsme tam dvě malé děti, já a manželka, všechno máme na elektriku, vlastní vodu, studna, tlaková kanalizace, vaříme na tom, žádný plyn nemáme a topím teda od nějaký doby v krbových kamnech s dvojím spalováním, asi 80% účinnost říká, jo? Že to až může mít. Jo? Dřevo je pořád jako asi to nejlevnější a navíc mě prostě baví ten oheň. No? To pokud je správně vyschlé. Teda, samozřejmě. Velkost dřeva je důležitá. Ano. Tak.
Já jsem minulý rok 10 MW hodin zhruba vytvořil tou elektrárnou, 300 jsem si spotřeboval, 7 jsem prodal do sítě a jednu jsem nasal ze sítě. Jo? Protože v zimě samozřejmě, když jsou mlhy, tak jako to moc nedá. Jo? Ale, škoda jim tu elektriku nechávat, když můžeš propálit. Tak. Jenomže ona se změnila situace. To je právě teďka taková jako trochu věc. Když jsem to koupil v roce 22, tak tam byly ty přemrštěné ceny na burze. Takže to jsem jako byl schopen třeba dostat necelých 10 000 za srpen, jo? Za prodej elektřiny. Jo? A teď se dostáváme k té podstatě. Tak. A ano. Teďka vlastně já to prodávám na burze, ale chci říct, že je to úplně v podstatě jako normální dodavatel. Prostě jste napojený jako u standardního dodavatele elektřiny, akorát on vám to vyúčtování, a to je jedno, jestli směrem od vás nebo k vám, elektrické energie, on vám to dává za burzovní ceny. A teďka, když máte starý typ elektroměru, který neměří v čase, tak vlastně on to udělá tak, že například budeme mít dneska září, tak za průměrnou cenu v srpnu na burze vám účtuje na září. Jo? A teďka, když se podíváte na stránky ot.cr.cz, dáte si krátkodobé trhy a denní trh, tak se můžete podívat každou hodinu na každý den, kolik to jako je. A průměr je asi i s DPAčkem necelý 3 koruny na kilowatt hodinu. To je o dost méně, než jsme zvyklí platit. Jenom taková podotázka, jak poznám, jaký mám elektroměr, který měří v čase nebo neměří? To poznám tak, že my ho ještě nevyměnili, protože většina ho asi mít nebude. Ono se to postupně bude měnit, oni už to měnějí. Samozřejmě ty, co mají elektrárnu, tak to je podmínka, protože prostě oni by jinak platili i za to, že dávají do sítě, protože by se to točilo jedním směrem, údajně. No, takže pokud nikdo s tímhletím nic neměl, tak nejspíš bude mít ten starý, jo, a ten měří jedním směrem, jo. Ale my pořád hovoříme, nebo ty hovoříš o solární elektrárně. Co když má někdo jiný typ zdroje, například má někdo větrník na zahradě nebo malou vodní elektrárnu, jak je to v těchto případech? No. Tu zkušenost nemám. Ale teď si řeknu jenom, myslím si, že to bude stejný, ale já tu zkušenost nemám. Hmm. Já bych vám rád jako kecal, jo. Ale myslím si, že to bude stejný. Prostě já na tom elektroměru, tam je prostě rozhraní, z jedné strany jsem to já, z druhé strany je to veřejná síť. Já tam něco posílám a nebo něco odebírám. Podle mě prostě to bude takhle. Takže jestli tam dodávám z vody, nebo ze slunce, nebo z větru, nebo z čehokoliv, tak prostě dodávám ven, a nebo si to spotřebovávám, jo? Vyrábíš si elektřinu sám a dodáváš ji do sítě. Je jedno, jakým způsobem ji vyrobíš. Podle mě jo, proč by jako to mělo být jinak, jo? Ale tohle by vám třeba řekli lidi, kteří fakt jako tu energetiku dělají, jo? No, takže jsou dodavatelé, kteří teda kupujou a přeprodávají za burzovní ceny, jo? Oni samozřejmě často leto nemá rád a podobní, protože prostě je to jejich konkurent, že jo? Ano. No, určitě vám to asi v české televizi neporaděj, protože to je jedna banda. Jo, takže na tomhle se dá ušetřit. Takže ono stačí, když prostě tuhletu firmu si najdete, můžu jí říct? Já jsem našel asi 4 během. Tady jsme na svobodném rádiu a svoboda slova je pro nás svatá, takže svobodně řekni. Tady můžete říct i pravdu. Ano, hlavně pravdu, tak to vídej. Hele, já jsem byl u nějakého bezdodavatele CZ, je i nějaká Lama, jsou i další, ty už se nepamatuju. Našel jsem asi 4-5 během půl hodiny. Oni se nějak asi budou lišit, ale prostě princip je stejný. Já teďka, jako ten dodavatel, já teďka koupím za burzovní cenu, asi si něco přihodím a přeprodám. To znamená, pokud se nastane průšvih, jako byl například se známou Bohemia Energy a dalšíma, který padli, tak oni už v té době byli a nepadli, protože jim je jedno, kolik to stojí. Prostě oni nekupují dopředu. Jo? Tak oni kupují teď a teď hned prodávám, prostě v reálném čase. Tak to chápu já. Tak mi to oni vysvětlovali. Takže když jsem se právě ptal, jestli je možný, že prostě to nezvládnu, pokud by nějaký takový výkyv byl, tak řekli, že ten princip problému je rozhodně nemůže ohrozit. A neohrozil je v minulosti. Jo? Ano. Další věc je, že pokud by se vám zdálo, že to začíná být dražší, protože občas se asi třeba
podíváte ze zájmu na ty stránky, co jsem řekl, kde jsou ty denní trhy, že to roste. Mají měsíční výpovědní lhůtu, aspoň ty bezdarovatele.cz, takže když se vám zdá, že to už není dobrý, protože se něco v Evropě děje s energetikou, tak zase přijdete k tomu standardnímu operátorovi. Jo? No. Pokud to správně chápu, takže radíš nepodepisovat nějaké fixace dlouhodobé, ale spíše měnit ty operátory tak, jak je potřeba, nebo prodejce. Jasně, no. Zkuste nějak zkrátit, jasně, aby se vyty jednoduše. Příklad jsou moji rodiče, jo. Oni to měli s ČEZem, říkám, ale udějte to takhle, takže zjistěte si, jaký jsou pokuty, když odejdete dřív. Tam bylo 75 korun v jejich případě na měsíc. Takže oni zaplatili zhruba tisícovku pokuty, no ale za měsíc už měli víc než tu tisícovku, protože ty zálohy byly menší a to dál, ta cena na té burze klesala. Jo, teď byly prázdny, tak to je něco jiného. Takže teď to zase kolem těch 100 euro na megawatthodinu, ale tam byly třeba 4 dny, kde to bylo kolem nuly v některé hodiny, jo, dokonce i záporné ceny. Jo. Samozřejmě vždycky platíte za ty ostatní poplatky, kterým se vlastně nevinete, to je distribuce, jo, a různý ty další. Ale ta samotná energie je tedy samotná energie, to je to jedno, co vy si můžete zvolit. Jo? Tam to ostatní je daný prostě územím ČEZu, územím EONu a tak dále. Když jsme spolu hovořili minulý týden, tak ty jsi mi to se snažil vysvětlit, abych to i já pochopil. No. A i já jsem to pochopil, protože ty jsi to přirovnal k nějakým benzínovým pumpám. Jo, jo, tak já tě možná poprosím o to tež, ještě jednou. Ono úplně přesnější, nejpřesnější to, ta benzínová pumpa je to, když to bylo ještě fixovaný. Tak já jsem těm lidem říkal, hejte, vy si můžete vybrat, kde budete tankovat. Tak buď to budete tankovat tam, kde to stojí třeba 45 korun litr vždycky, anebo budete tankovat tam, kde to stojí třeba od 0 nebo od 5 korun do těch 45. Co je lepší? No všichni, no samozřejmě lepší ta druhá varianta. Proč bych platil vždycky to maximum? Ale v čem je ten problém? Říkám, v ničem. A já, takový, já to mám vyzkoušení, já už tam jsem třetím rokem. Takový šťoural jako já, když už mluvíme o těch pumpách, tak ti může nabídnout, ano, jsou pumpy, kde já si natankuju pod 35 korun, ale také co si natankuju. Například některé pumpy nabízí prémiová paliva, která jsou výrazně dražší, ale také výrazně lepší. Platí to i v tomto případě? Všichni nabízí úplně stejné elektrony. Elektřina asi se nedělí na méně kvalitní. Ne, prostě tady jde, fyzikálně to je pořád to samý, prostě ze zdroje to jde do spotřebiče co nejkratší cestou, jo, takže tohle je jenom papírová záležitost, jo, já si nemůžu vybrat, který elektron si vemu z který elektrárny, to je blbost, jo, prostě to si jede svůj život, prostě to my neovlivníme, jo, jaký elektrony z které elektrárny mám, mě ovlivníme to, komu dám své peníze a kolik dám. V rámci možností, co oni mi nabízejí, teda samozřejmě. Jo? Takže ano, když jsme začali, já jsem dostával peníze za to, že jsem byl připojen na veřejnou síť a měl jsem víc přetoků, výrazně víc přetoků, než jsem spotřeboval, takže v podstatě jsem dostal peníze. Pak samozřejmě cena na burze klesala a do toho přišly poplatky jako... Předtím se neplatilo za to, že já dávám do sítě. Pak se začalo platit, že dávám do sítě. Pak se to zvedlo. Jo, to je ten distribuční poplatek. Jo. Teďka prej dokonce kamarád mi říkal, že taky uvažuje o té elektrárně, ale oni už dovolí prodat prý maximálně 50% toho, co vyrobím. Mm-hmm. Takže ještě to víc krouhli. Jo. No, takže tak. Ale to říkáš přesně v den, kdy ČEZ na tiskové konferenci oznámil velké zlevnění energií, hlavně tedy elektřiny. Má smysl, když zlevňuje ČEZ a předpokládá se všeobecně, že budou i další prodejci zlevňovat. Má vůbec smysl to řešit? Koukněte se na konkrétní čísla. Prostě vždycky vo všem jsou čísla. Něco je levný, něco je hodně, něco je málo. Mě zajímá, kolik to je. Prostě kolik. Jo? Takže když se kouknu zpětně na ty ceny elektřiny na burze, vynechám teda ty prázdniny, tak mi přišlo, že průměrná hodnota přes ten den je kolem 100 euro na megawatt hodinu. 100 euro na megawatt hodinu je zhruba 2 koruny 50 při dnešním kurzu na kilowatt hodinu, bez DPH, jo. A když jsem si tady vytisk od ČEZu, co nabízí, tak tam bylo něco, na 3 roky teda to je, každý ten další rok je o něco levnější, tak tam jsme u nějakých 4 korun
No tak 2,50 k tomu DPH, to je 20%, pětina k 2,50 je zhruba 50 liřů, 3 koruny je prostě míň než něco přes 4 koruny. To určitě jo. Tak já tě poprosím ještě o takové shrnutí. Například bydlí náš posluchač v Padalovém domě, 2+1 nebo 3+1. Zdá se mu, že platí zbytečně moc, je to třeba samoživitel, ukázková rodina, samoživitel nebo samoživitelka, dvě děti. Zbytečně velká platba. Co by měl ten člověk udělat? Krok 1, 2, 3. Tak, krok 1, kouknout se, jakou má spotřebu. Krok 2, zjistit, jestli nemůže něco dělat trošku jinak, aby jí snížil, ale řekněme, že zachováme standard, takže a on si tam nemůže dovolit ty vychytávky, co jsme tady říkali na baráku. Takže jediný krok je kouknout se, kde se to dá koupit, a tohle je úplně jiný princip, takže těm lidem to přijde divný. Možná přijde jim divný, že já říkám na burze, když ta burza byla strašákem. Dobrý, podle mě tu burzu prostě zneužili, protože pan Novický tady krásně vysvětloval ty zákony o cenách a tak dále, kolik procent se vlastně na tu burzu dostalo a kolik procent vlastně je spotřeba obyvatelstva u nás a firem. No, já to tady nebudu nějakým způsobem rozebírat, to už bylo řečeno několikrát, takže za mě teďka už několik let je, pár let, jo, funguje levnější způsob koupě elektrické energie u těch dodavatelů, který vám to dají za spotové, takže burzovní ceny. Hmm. Takže krok 1 je, zjistím si, jaký jsou pokuty u mýho dodavatele, když bych to ukončil předčasně. Krok 2 je, spojím se s takovouhle firmou, řeknu jim, že chci přestoupit, a úplně standardním způsobem, jako když chci přestoupit od kohokoliv ke komukoliv, jim dám svoje iniciály a papíry, prostě EAN a tak dál, EAN elektroměru, a oni vyřešejí přestoupení úplně hladce. Řeknu, že to chci co nejdřív, protože zjistím, že pokuty jsou menší než a nevím, to, co bych ušetřil za 3 měsíce. Takže například, takže oni to za mě zařídí a jedu od nich. A pokud se mi to nebude zdát, tak znovu opakuju, oni, aspoň ty bezdarovatele CZ, nechci jim tady dělat reklamu, už jsem to řekl asi 6krát, tak oni mají výpovědní lhůtu měsíc, takže když se mi bude zdát, že cena na burze roste, no tak zase půjdu na klasiku, mezi tím ty velký hráči zlevněj, no a jsem, řekněme, na tom o něco líp, rozhodně nějakou dobu to určitě bude trvat, uvidíme, co bude dál, jo, ale je dobrý to sledovat, ne se zafixovat, že zbytek života budu dělat tohle, ne, to je pořád potřeba něco sledovat, jo. Říká inženýr Luboš Malák. Luboši, já jsem zhruba pochopil, co jsi chtěl říct, já věřím tomu, že i naši posluchači se v tom už lépe orientují a pochopili, co mají dělat, ale kdyby přeci jenom ne každý se v tom úplně vyzná, ne každý vládne internetu, tak jako ty, jsi schopen případně někomu, kdo by měl zájem z posluchačů, přímo takhle přes e-mail například poradit, trošku se ho ujmout a říct mu, co přesně by měl udělat? Ano, jsem ochoten, mám nějakou kapacitu. Takže když mi přijde 100 mailů denně, tak se omlouvám, ale to fakt nevyřídím za den. A teď ty koníčky jsou, ta kapela, mám rodinu, ty malé děti, takže pokud někdo napíše a zajímá ho to, prosím vás, jenom jde o to, až se k vám dostanu, protože prostě mám taky svoje věci, no, ale klidně mi... Když to půjde, tak to pomůžeš, poradíš. A tak to uděláme a klidně si můžeme vyměnit číslo a můžeme to vysvětlit po telefonu. Jo? Já to upřesním, kdo by měl zájem o radu nebo nějaký kontakt na mého dnešního hosta, inženýra Luboše Maláka, může psát na náš studiový e-mail. E-mailová adresa je studioasbest@centrum.cz. Ještě jednou studioasbest@centrum.cz. Tak, Luboši, já si nemohu odpustit další otázku, která s tím, o čem jsi hovořil, přímo souvisí. Co říkáš na fakt, že my jako Česká republika jsme velkým výrobcem a vlastně i vývozcem elektrické energie. Přesto všechno my prodáváme přes burzu naši českou energii a přesto samou burzu ji kupujeme vlastně mnohem dráž zpět. Já nevím, jestli jsem to řekl dostatečně přesně, ale ty určitě víš, o čem mluvím. No prostě pokud nějaký stát je vývozcem něčeho a má to dražší než ostatní vzhledem ke kupní síle, tak je něco špatně a někdo si chtěl prostě vydělat. No, tak to vidím já, to je můj názor. A jak by to mělo být správně? Nebo máš nějaký recept? Kdyby jsi byl ty třeba ministrem a měl toto v kompetenci, jak by to mělo být? Kdybych byl já, měl tu moc,
Tak samozřejmě, jak říkal pan Novický, použije se zákon o cenách a další kroky, který v legislativě údajně máme, já to nečet ty zákony, ale z těch rozhovorů jsem pochopil to, že my máme nástroje na to, aby se to dalo umravnit. To, jestli ty nástroje se použijou nebo ne, to je právě na těch našich představitelích. Takže za mě se to nepoužilo a je asi každému jasný, že pokud si například ten ČES vydělal, teď tam bylo něco jako 8násobek oproti minulému roku, tak asi neměl mnohem větší náklady než minulý rok. Co mě, Luboši, nejvíc zajímá, takovou povahu hledat viníka. Kdo za to může, kdo to měl udělat, kdo zanedbal něco, nebo kdo si na tom, jak se říká, namacil kapsu, tohle nás zajímá, mě a posluchače. No, tak samozřejmě já s nima nechodím na pivo, takže já vám nemůžu říct, byl to pan ten a ten a dohodnul se s panem tím a tím, ale... Tak obecně. Sledujme cestu peněz. Takže komu mohlo prospět to, že to dopadlo takhle? No tak pravděpodobně ten, který to prodávají, mohlo to samozřejmě prospět státu, protože přišly další peníze do rozpočtu, že čím je to dražší, tím víc vyberou na DPH, že jo? Plus ČES je z 80% myslím státní, takže z toho jsou další peníze, ale tak se tam přižili i ty ostatní, že jo? Pan Křetínský, že jo? A další. Takže jako dokážu si představit, ale netvrdím, že to tak je, dokážu si představit, že prostě hoši si někam sedli, řekli, pane ministře, my bychom s vámi potřebovali mluvit, je to důležitý. A nějak se asi dohodli, ale to je můj názor. No a prostě vydělali si, no. No, takhle. K čemu jinému by to bylo? Někdo si na tom prostě vydělal. Určitě, když se poslednete pana Noveskýho, za 11 let se nám nezvedla spotřeba, nezdražily se žádným výrazným způsobem vstupy do elektráren a náš odtok přebyteční energie se nám taky nezměnil. Proč? Najednou začaly zvedat cenu energií. Kdyby se zvedla ta cena nákladová, uranu, uhlí, ty dělají nejvíc, ano, tak by se to dalo pochopit. Ale to samozřejmě, když se zvedne uran, tak o 100%, tak to není, že z elektrárny to jde o 100% dráž, protože to je jenom část nákladů na tu elektrárnu, že jo? Tak by se dalo pochopit, ale nic takového se nestalo. Jestli se něco zdražilo o nějaký desítky procent, tak to rozhodně nezvedne cenu o stovky procent. Já jsem doufal, takže že na co tuto... v tom jinýho, kdo jako má vidět? No. Já jsem doufal, že na tuto otázku proč mi odpovíš, ale to znamená... Hele, jako je to můj názor, někdo si chtěl vydělat, proto, hotovo. Ano. Dokázal by si například predikovat, jakým směrem nebo jakým způsobem se budou vyvíjet ceny energii dál, následit třeba půl roce, roce, dvou? Třeba i s ohledem na momentální situaci, na vývoj války na Ukrajině, s energiem a podobně. Vývoj války na Ukrajině rozhodně nemá vliv na cenu elektřiny v České republice. A nám právě říkali, že jo. No, oni nám říkali různé věci. Je potřeba jako přemýšlet, proč by to tak mělo být. A no rozhodně, rozhodně no. Plynové elektrárny nejsou gro naší energetiky. Jo? Protože Ukrajina, tam je, jsou rozbité elektrárny, půlka Ukrajiny je bez proudu a říká se, úplně nevím, co na tom pravda, ale říká se, že my vlastně musíme, nebo jsme jeden ze států, který budou dotovat no, ukrajinskou jasně. energetiku. Je to tak? Jak... Jasně, tak kolik procent nám vlastně ta Ukrajina odebere z toho, co my vyrobíme? No nevím, to je otázka no, na tebe. No to já jako nesleduju spotřeby států, ale prostě vezmeňujeme, že nějakých 500-600 milionů lidí s průmyslem v Evropě žije, takže to má nějakou spotřebu, nějakou výrobu a na Ukrajině v této situaci bude žít méně než 20 milionů lidí pravděpodobně. A ten průmysl nebude tak rozvinutý, takže jestli nám seberou jako jednotky procent, tak to bude moc, to je můj názor. Takže rozhodně to nemůže zásadním způsobem změnit jako cenu. Jo? Mm-hmm. Já jsem možná ještě neřekl, nebo jsem tady kdysi zmínil, ale možná by bylo dobré posluchačům říct, jak my dva vlastně jsme se setkali, protože já už jsem neříkal, že oba jsme hudebníci, oba hrajeme v kapelách, každý v jiné, ale... To je taková pro mě zajímavá storka, možná ty bys mohl se ujmout slova a říci, jak my dva jsme se vlastně dostali k tomu, že sedíme dnes v jednom studiu. Ano.
Tak tento milostný příběh začíná asi takhle. Ajaj. Tak, já jsem posluchač různých rádií alternativních, jedním z nich je Svobodní rádio. Já si to vždycky stahnu do MP3 a poslouchám to v autě po cestě do práce a z práce. Jo. Tak, a teďka prostě občas tam byl Milan slyšet a tak přinášel jeho poznatky z bojiště. Mě to zajímalo a pak jsem tam náhodou zaslech, že on má kapelu, Vynalé zkázy, kouknu na to. No, my jako kapela hodně děláme koncerty a děláme dva malý festiáčky, tak si říkám, no tak já bych si jim chtěl někdy mluvit, tak pozvu tu jeho kapelu a pak s ním třeba pokecám, když bude chtít. No, tak jsem je oslovil, zařídil jsem, aby zahrali na našem festivalu jednom. Což já jsem ještě netušil, o co vlastně jde. Samozřejmě. Tak, oni přijeli, jsme se pozdravili, no a já jsem mu pak říkal, a Milane, víš, proč tady hrajete dneska? No, asi jste nás pozvali. Ano. Ano, správně, pozvali jsme vás, ale víš, proč nás pozvali? No, tak se vám asi líbí naše hudba. No, dobře, je to dobrý, není to šálek mý kávy, ale na tom festiáku potřebujeme multižánry, ale ten důvod je jiný. Děkuju teda. No. Sorry, prostě death metal, to je jinde. Mně se vaše hudba taky nelíbí. No, já ti to neberu. Dělám si legraci. To je pro pár procent posluchačů to naše. No, tak, takže jsem mu řekl, že vlastně na základě Svobodného rádia a to, co on říkal, že jsem mu chtěl vidět osobně, tak ho to dojalo. Jako pak jsem mu utřel ty slzy, ano, teda, jo. To je pravda. Dal jsem mu kapesníček, 6 piv a pak mohl jít pěkně na plac. Ne, 6 piv jsem mu nedal, to by se asi válo. A když jsme se tak povídali o kapelách a o Svobodném rádiu, tak já jsem poznal, že Luboš je rozhodně člověk, který má ostatním co říct a slovo dalo slovo, prvá jsme si povídali a mě napadlo, že by se byl tím správným hostem ve vysílání, protože opravdu, jak sami můžete i slyšet, Luboš opravdu má co říct. Luboš, já mám na tebe ta otázku. Zatykač na prezidenta Ruské federace. No, to není tak otázka, jako spíš bych chtěl znát tvůj názor. Víš, proč je vlastně vydán zatykač na prezidenta Vladimíra Putina? Já nevím, kolikátej v řadě to zatykač je. On jich bude určitě víc. No tak oficiálně, pokud já vím, tak je to za to, že měla Ruská federace s jeho souhlasem nebo přímo na jeho pokyn unášet děti z bojiště z Ukrajiny do Ruské federace. A na základě tohoto byl vydán zatykač. A Ukrajina teď strašně brojí proti Mongolsku, protože očekávali nebo doufali, že Mongolsko prezidenta Putina na jejich přání zadrží a ono se tak nestalo. Naopak, mongolská vláda přijala prezidenta Putina se všemi vojenskými poctami. Tam byli ty vojáci na těch minikoních, což bylo trošku směšně, ale přece jenom jsou to státní pocty. No a ukrajinský prezident to teď nemůže úplně přenést přes srdce. A co ty si o tom myslíš? No, jak to bylo s těmi únosy? Já bych to viděl asi takhle. Řeknu dvě věci. Jedna věc je, když byla válka v Iráku, nebo než měla by válka v Iráku, tak se taky říkalo, že irácká garda bere děti z inkubátorů, že tam mají zbraně hromadního ničení a tak dál. No a prostě to byl vpád USA do Iráku, pak se vlastně zjistilo to, co mnozí věděli, že to prostě bylo jenom, aby se tam mohlo legitimně jít a nikdo moc proti tomu ze západu nebyl. No a teďka ty únosy těch dětí. Já se dokážu představit, že prostě je nějaká vesnice nebo město, strana v oblasti těch bojů. V oblasti bojů. Ano. A teďka vlastně ukrajinská vláda řekne, nebo aspoň v to doufám, že řekne obyvatelstvu, asi tady bude fronta, bude se tady bojovat, opuste vaše obydlí. No, takže nějaká část opustí a nějaká část ho opustit nechce. No, a ty, co ho opustit nechtějí, tak se nechtěně zúčastňují těch bojů a prostě, když někde přeběhne nějaký dítě a jakýkoliv voják, ať ukrajinský, anebo ruský, ho sebere, aby ho nikdo jiný nesejmul, ano, tak je to v podstatě záchrana života.
Ale já jsem osobně toto viděl, protože já jsem, jak jistě víš, a posluchači taky vidí, já jsem v těchto lokalitách, v těch místech bojů působil jako novinář a toto jsem viděl a říkáš to naprosto přesně. V těch místech bojů, ono to není tak, že by se ten boj blížil a nastala by jakási evakuace. Jak jsi správně řekl, ty lidi tam chtějí zůstat, někteří. A chtějí tam zůstat z jednoho základního důvodu. Oni nechtějí utíct na tu ukrajinskou stranu, oni tam zůstávají pod záminkou, že neopouštějí svoje domovy, neboť je to vše, co mají. A tak trochu doufají, že se ta fronta přežene, oni se dostanou na tu ruskou stranu a zůstanou už na tom území ovládané ruskou stranou. No a tam se střílí, dopadly tam granáty bez varování. Ono je klid a najednou začne boukat, přijdou tanky, začnou přestřelky, lidé se schovají, ale dospělí lidé se ztrácejí mezi sebou. Oni se musí v první řadě někam schovat, každý se schová jinam. A tak se stane, že se ty rodiny rozdělí. A občas je vidět i přebíhající sám civilista, který je zmaten, otřesen výbuchem, ale běhají tam také děti. A jak jsi správně řekl, žádný voják nenechá prostě dítě běhat v té zóně bojových dějství, tam, kde se bojuje, ale to dítě veme a odnese ho na první nebo nejbližší bezpečné místo a to je asi zázemí té armády, ke které ten dotyčný voják zrovna patří, to se řekl naprosto přesně. No a ty děti potom se jich ujme nějaká humanitární organizace na té, v tomto konkrétním případě asi na té ruské straně a potom se dál řeší, co s těmi dětmi. Pokud já mám informace, tak ruská strana dokonce na sociálních sítích zveřejňuje fotografie a jména těch ztracených dětí z té ukrajinské strany a hledají jejich rodiče. A samozřejmě, když se ty rodiče nenajdou, nepřihlásí se, může se stát, že jsou třeba mrtví, že padli v tom boji, tak potom ta ruská strana se o ně samozřejmě postará. Ale proč jsem vůbec toto téma nadhodil? Zrovna dneska na mě vyskočil na internetu článek, který zveřejnili novinky.cz pod názvem Zatykač na Putina a ten perek z toho článku byl Všechno je jinak. Ukrajinské unesené děti jsou v Německu dobrovolně a řekl to jistý Vojtěch Bauer agentuře ČTK. A dnes 18. dubna to bylo aktualizováno a pod tím, já to odcituji s dovolením, Ukrajina původně považovala 161 dětí, které se podařilo nalézt na německém území za unesené do Ruska. U většiny z nich se ale potvrdilo, že přicestovali do Německa dobrovolně jako uprchlíci se svými zákonnými zástupci. O tom informoval investigativní portál Vážné historie, ukrajinský tedy, který se dotázal německé policie na upřesnění výroku šéfa ukrajinské policie Ivana Vyhybského. Tak, tolik novinky.cz. Takže vlastně v jedných zprávách ráno bylo, že prezident Putin by měl být zadržen, protože je obviněn tady z těchto zločinů, ale současně vyšel článek na novinkách.cz, že je vlastně úplně všechno jinak. Co řekni mi k tomu, že já už nemám slov. Já bych to uzavřel asi takhle. A takhle si tady žijeme. Takhle si tady žijeme. Prostě jako všechno je možný, no. Tak jednou, já bych se ani nedivil tomu, kdyby novinář něco psal v jednom článku, si to současně v podstatě znegoval, jo? Nebo kdyby hlasatelka říkala něco a na konci toho té reportáže řekla přesný opak. Já už se ničemu nedivím. Co říkáš na to, že dnes vyšla taková zpráva ve všech tiskových agenturách, že ministr zahraničí Ukrajiny Dmitrij Kuleba byl dnes odvolán? No, tak asi dělal něco, co nemá, nebo co se někomu nelíbilo. No. Já o tom nic nevím, ale každopádně já si dokážu představit, že až bude zima, tak je možný, že se třeba lid zbouří, protože nebude chtít snášet ty podmínky, protože stejně to nikam nevede pro Ukrajinu, je to jenom horší a horší. Takže jestli jako potřebujou, aby tam zůstal Zelenský sám a pak se řekl, no tak já to teda skládám, ty zbraně, nebo jestli chtějí zachránit aspoň to, co tam jako nějak mají, tak možný je všechno. Mě by hlavně zajímalo, jak tuto informaci číst, protože zároveň s Dmitrijem Kulebou podali demisi i 4 další členové vlády, jeho podřízení a ministři. Já úplně pochybuji o tom, že šlo o demisi. Nejsem si jistý tím, že se všichni 4 nebo 5 důležitých postav ukrajinské politiky ráno probudilo s tím, že by už je nebaví dělat tu politiku a že by radši teda šli někam na dovolenou, zjistili, že
dovolená na Krymu už se letos konat nebude, takže prostě dají výpověď a budou prostě někam jinam, dostanou nějakou trafiku. Jak číst vlastně tuto informaci, že došlo k takovým hromadným, já to mohu říct, vyhazovům, protože pochybuji o tom, že by dobrovolně odcházeli. Jak to číst tu informaci? Co se chystá? Co má ten kluk Zelenský za lobem? Já to vůbec nevím, ale mě napadá jenom tohle. Buď to byli neposlušní, nechtěli dělat to, co mají, nebo kradli, a nebo už to dál dělat nechtěli. Tak a nebo to může být nějaký politický záměr prezidenta Zelenského? Já nevím, já se omlouvám, ale tohle není něco, co bych jako váhám i odpovědi na tohleto téma asi úplně, fakt nevím, co k tomu říct, prostě, co by to mohlo být, tak prostě chtěla by udělat něco a oni řekli, že to neudělají, nebo už toho mají dost, a nebo kradli, nebo něco takového a on na to přišel, no, tak, nebo přišlo se na to, nic jiného mě nenapadá. Proč musel Kuleba odejít? Tak já ti třeba řeknu, co k tomu, jak se k tomu vyjádřila Ukrajina. Kuleba pokračoval v pokoušení Západu, aby dal Kyjevu více zbraní, munice a hlavně hotovosti na boj proti Rusku. Tam je to jasný, že jo. Kuleba potom prohlásil, pokud budou přijata tato rozhodnutí, bude Ukrajina na bojišti úspěšná. Pokud nebudou přijata, pak si nestěžujte na Ukrajinu. Stěžujte si na sebe, řekl Kuleba minulý týden ministrům zahraničí Evropské unie a požadoval od bloku takzvaná odvážná rozhodnutí. Kyjev obvinuje omezení používání zbraní poskytnutých Amerikou a jejich spojenci se zhoršení se situace v první linii. Nemůže ono to být také tak, že prezident Zelenský musel už udělat nějaký krok, ukázat něco, že prostě on je ten silný prezident, a ukázat nějakou vůli, že on něco dělá, a odnesli to tito jeho ministři? Možný je všechno. Já si myslím, že Zelenský taky jako bude loutka někoho pravděpodobně, takže on sám asi bojuje o život, jo? Protože ano. Až se nebude hodit, tak možná najednou zjistíme, že prostě zmizel nebo něco takového. Jako možný je všechno. Jo? Prostě válka je svinstvo a vysoká politika je taky svinstvo. Co k tomu říct? Tak jsme se nenápadně oslým můstkem přeci jenom dostali na tu Ukrajinu, o čem jsme úplně nezhovořit nechtěli, ale pojďme zpátky k tématu, ano? Můžu ještě, musíš. Vlastně já jsem ještě chtěl jakoby celý tohleto, ekonomická a energetická nezávislost nebo snížení nákladů, já jsem to chtěl zahrnout do takové jakoby ještě nadstavby. Ono vlastně nejde jenom o to ušetřit peníze za energie, ale jde o to taky, jak se člověk staví ke svému zdraví, jo? Prostě důležitý je pohyb, spánek, co jíme prostě, co kupujeme. Když budeme kupovat všechny ty sladké vodičky a jídlo prostě, tak si tím likvidujeme zdraví. Potom vlastně ten život bude nákladný, protože budeme platit farmaceutickým firmám za jejich produkty, aby nás drželi nějakým způsobem při životě. Jo? Budeme v bolestech a tak dále, takže člověk by měl koukat taky na to, jak žije. Nestresovat se je hezká rada, ale ono to asi občas prostě ono se to lehce řekne, jasně, no. Jasně, ale prostě ten pohyb je důležitý, jo, a co nejmíň sedět, jo. Poslechněte si na Fitness 007 pana Havlíčka, ten se věnuje tělesným věcem desítky let a není to žádný fanatik, jo. Takových lidí jako je víc, ale mi přijde takový jako nejrozumnější, jo, takže to doporučuju. Potom podle mě by člověk taky měl odchytat věc typu může se stát, že mě na ulici někdo napadne, může se stát, že prostě přijde nějaká skupina a něco budou po mně chtít, skupina prostě zlodějů v noci nebo prostě na ulici, já budu prostě s dětma, s kočárkem, přijdu dva chlápci a teďka budou mě chtít okrást, jo, nebo něco, já to mám rukojmí. Takže prostě taky nějaká rozumná sebeobrana. Tady bych chtěl udělat reklamu českému obranému systému. Tak pozor, reklama už musí být oddělená znělkou, takže tam ta dada, znělka, reklama. Pokračuj. Milane, prosím tě, tu znělku nějak vylepší, jako tohle se fakt nedá. Tam ta dada, reklama. No, vidíš, že to jde. No, teď je to výborný. Tak to reklamu. No, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl. Jo, tak to Sorudo, to je český obranný systém, je tomu asi 23 let. Já tam teda chodím rok zatím, takže nejsem žádnej jako matador. Je to bez pravidel, natvrdo s ochrannýma pomůckama, snažíme se o to, aby se člověk ubránil pokud možno
zbraní, nejlépe teleskopickým obuškem. Oni to vyučují v různých světadílech, vyučují i speciální vojenské a policijní jednotky a i ten civil. No a jde o to, aby vlastně člověk pokud možno ukecal, anebo vlastně i už jenom přemýšlel, aby se do problému nedostal. A pokud ten problém nastává, tak aby se tomu vyhnul například povídání si s tím, kdo mě pravděpodobně chce napadnout, ale současně by připravený na obranu. A pokud k tomu teda dojde, tak aby člověka ještě nezavřeli. Jo. A aby se uměl sám pokud možno ošetřit, případně první pomoc dát nějakému blízkému nebo komukoliv na ulici. Takže doporučuju, koukněte na videa Sorudo na YouTube, je tam toho mraky. A to je další věc, nechci říct takový prepeřiny, ale něčeho, co by člověk mohl zvážit, jestli není dobrý, taky být soběstačný v tomhletom, protože někdo řekne, ne, tak zavolám policii, no, ale on když jako jde ke mně, tak tam ta policie není, že jo? Tak to říká můj dnešní host, inženýr Luboš Malák. Já bych řekl, že to byl konec reklamy, tedy Tandro Dam, reklama konec. A než nastoupíme na přestávku, protože se nám přiblížila 20. hodina, tak já tady mám pro vás ještě jednu pozvánku, a to na veřejné shromáždění, které se koná v sobotu 14.9. v době od 14. do 16. hodiny na Masarykově náměstí v Polici nad Metují. A to téma by mělo být zhoršení bezpečnostní situace v teritoriu města, způsobené opakovaným porušováním zákona ze strany nepřizpůsobivých občanů Ukrajiny. Tak pokud vás toto téma zajímá, pokud vás toto téma trápí a chcete se zúčastnit, tak přijďte na Masarykovo náměstí v Polici nad Metují v sobotu 14.9. ve 14 hodin. Tak a teď už bude ta přestávka. Ještě připomínám, že po přestávce můžete telefonovat na naše telefonní číslo 731 908 213. Můžete psát SMSky s dotazy na dnešního hosta a po případě i na mě. A my potom vylosujeme jednoho z vás, který se dovoláte, a jsou pro vás připraveny zajímavé ceny. Tak po přestávce se uslyšíme, nikam nechoďte, zůstaňte s námi. No a já vám nabídnu několik písniček. Samozřejmě nebude chybět písnička od vynálezu Zkázy Mluvím s tebou, kámo. Potom dojde i na Kabát, tedy na skupinu Kabát. A Nec Nunc Mortus, to je, já tě ještě poprosím, aby si ve stručnosti řekl, co za písničku zahraje Nec Nunc Mortus. Takže od dnešní kapely Nec Nunc Mortus zahrajeme skladbu Atentát na Heydricha. My se věnujeme tematice válečné konflikty 20. století a protektorátů Čechy a Morava. Takže neříkám, že tomu budete rozumět, ale aspoň za to, že to vyzkoušíte, tak to možná stojí. Kolik je věcí, co mi letějí hlavou. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším. Vzpomínky jsou jen mojí krví. Teplo a chlad se ve mně střídá. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším. Kvůli všem našim věčným slibům život se strašně těžko hlídá. Hlídá. Ve mně zbývá, odpověď neskrývám, občas to v očích ještě cítím, kolik je věcí, co mi střílej z palice, ty nevinný už nebudou chtít víc a vždycky ve mně odhalí, čím to, že pořád sebou zmítám, kolik je věcí, co mi letěj hlavou. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším. Vzpomínky jsou jen mojí krví. Teplo a chlad se ve mně střídá. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším. Kvůli všem našim věčným slibům. Život se strašně těžko hlídá. Hlídá. Hlídá.
Jsem to zapomněl říct, padám do mrákot v myšlenkách, že skoro lítám. Thank you.
na palubu dávky volají, vítr už příhodný váne vám, jsou zmatení, ještě vás i vítají, hranice jsou přeci dokořán. Příboji snů najdou novou zem, je spousta těch, co to s láskou podpoří, láska, co zavání eurošekem. Tak máme opět 19. nebo vlastně 20. hodinu a 15. minutu. To znamená, že posloucháte Svobodné rádio, posloucháte Studio Asbest. Náš telefon s číslem 731 908 213 je k dispozici a mým dnešním hostem je stále inženýr Luboš Malák, mikrovlnný inženýr. My jsme slyšeli písničku mimochodem od tvojí kapely Nec Non Mortus. Tak prosím tě, co jsme to vlastně slyšeli, protože já se musím přiznat, že jsem nerozuměl skoro ani jedno slovo. Možná dvě slova jsem pochopil. Tak. Já jsem vám zapomněl rozdat libreta. Já jsem vám to neřekl, že tomu není rozumět. Berte to jako další nástroj. Tak, já tě na chvíličku přeruším, protože máme první telefonát. No. Tak já zvedám sluchátko a ptám se, kdo tam. Dobrý den. Dobrý den, tady je u telefonu Jura z Prahy. Dobrý den. Dobrý den. Já bych chtěl pozdravit pana hosta. Jako zajímavýho, toho jsem ještě na Svobodném rádiu nepotkal. Ano, to máte pravdu, je to jeho premiéra na Svobodném rádiu. No, to, a první, čím teda jako začnu, tak jako chvatič nadšení, protože to, co tady propagoval, tak ten přechod na takzvaný ty průměrný měsíční spotový ceny, to, co jako asi on má, tak je od prosince 22. pro měření typu C, to je prostě vláda to zrušila, jako, no, takže musíte mít měření typu B, abyste mohl se přihlásit jakoby ke spotovým cenám, jakoby fungovat za spotový ceny. Což je mimochodem to jako tady, já už se to teda jsem se chystal několikrát zavolat tady těm takzvaným energetickým expertům, jako je pan Noveský nebo tak, že vlastně většina lidí nechápe, že největší jakoby výhra na tom, že si někdo pořídil fotovoltaiku, je to, že dostanou to měření B jako automaticky. Oni teda teďka někdy od léta už to snad poskytujou, ale já o to žádám třeba v Brně, protože si tam chci do Brna přeposílat jako přebytky a docela marně, protože oni, jim je jasný, že to z toho Eonu prostě uteču k nějakému spotovýmu operátorovi, jako, no, jakmile. A tam jediný způsob je prostě mít tu fotovoltaiku a pak to měření B dostanu. Takže možná to reagovat? Určitě. Dobře, já vás jenom poprosím ještě, než se rozloučíme a můj host vám odpoví, tak vás poprosím ještě alespoň o křestní jméno, protože vy budete zařazen do našeho slosování. Já jsem Jura
pan Jura. Tak nám to stačí, pan Jura, a v závěru vysílání se dozvíte, zda jste byl vylosován. Já vám děkuji za telefonát, mějte se moc krásně, děkuji a naslyšenou. Jo, děkuji, naschledanou. Naschledanou. Tak určitě můžete mít starý typ elektroměru, moji rodiče ho mají, rozhodně si nemuseli pořizovat ten směřením v reálném čase, nemají fotovoltaiku a jedou tak, jak jsem to říkal, takže nevím, kde je chyba, ale opravdu to funguje a já jsem se ptal i toho operátora, jestli právě lidi musí mít, ještě než ty rodiče teda jsme tam přihlásili, jestli musí mít právě ten nový typ elektroměru, a oni říkají, ne, my to právě vyřešíme tak, že když nemají měření v reálném čase, tak neplatí za tu konkrétní hodinu, tu konkrétní částku, a právě proto se to řeší tímhle způsobem, že se udělá ten průměr z toho minulého měsíce. Jo? Takže opravdu to funguje. Nemusíte mít nový typ elektroměru s měřením odběru v reálném čase. Nemusíte. Tak tímto si odpověděl na otázku našeho posluchače a vy dál můžete telefonovat na náš telefon s číslem 731 908 213. Můžete psát i telefonovat. Ale já bych se teďka vrátil ještě k tomu, o co už si nakousil ještě před telefonátem, a to je ta kapela, takže ještě jednou prosím tě, o co v tom textu vlastně šlo? V podstatě šlo o tom, že jak tady nacisti nastavili režim, pár větách, že vlastně s příchodem Heidricha se to ještě přitvrdilo, potom, že zasáhl Gabčík s Kubišem, potom, že vlastně to bylo za Heidrichiády ještě víc přitvrzený, a pak na konci je věta, a to si myslím, že je taková jako, řekněme, pro všechny možný časy, český národ to nevzdá, naděje žije v nás dál. Tak a já tady mám také upozornění pro posluchače, nebo spíš otázku na tebe, ale zároveň pro posluchače, kdyby se náhodou tato muzika někomu, nedej bože, líbila. Nedej bože. Tak kdyby tě mohli naši posluchači slyšet nebo vidět vaši kapelu na život. Ty jsi frontman této kapely, měl bys to vědět z hlavy. Ano, já jsem to i založil před asi 17 lety necelýma. Jsem jediný původní člen, kolem mě se vycílilo asi jak 20-30 lidí. Můžou nás slyšet například teďka v sobotu v Kostelci nad Labem, tam děláme takový festiáček multižánrovej, my jsme jediný svýho druhu tam, jo, takže se tedy 7.9. 7.9. Ostatní jsou, řekněme, více, mnohem více mainstreamový, jo, takže nějaký rock a podobně, jo, a vstupně je tam 150 korun na 5 kapel, je to na hřišti fotbalovým. No a chodí tam obvykle tak průměry asi 300 lidí, no, když sečtu těch 8 ročníků předtím. A to je pro tebe málo nebo hodně 300 lidí? No to je dobrý, to je hodně dobrý. Jo. Oni ty lidi, ale to říkají všechny kapely, jo. Oni ty lidi, pokud teda nejdete na nějaký velký festiáky, kam se samozřejmě dostanou jenom zase kámoši kámošů, zase to je o těch známocech a tak dál, my tam mezi nimi nejsme, tak samozřejmě ta kapela nesmí stát za prd v tom svým žánru, ale je to o těch známek, no a tam samozřejmě chodí jako tisíce, jo. No, takže my nejsme ty kámoši těch pořadatelů, takže dostat se někam je vlastně jenom tak, že vy pozvete někoho, nějakou kapelu, která dělá nějaký festák, a vy si to, oni vás pozvou za to zpátky, pokud jsou férový, tak takhle to děláme, no. Já jsem si všiml, Luboši, že texty vaší kapely jsou hlavně o té válce, o všech válkách, vlastně o historii. Může mi to trošku, nebo posluchačům přiblížit? Jasně. Takže naše předchozí, nebo poslední dvě alba jsou o válečných konfliktech 20. a 21. století, a teďka připravujeme vlastně protektorát Čechy a Morava, takže jak se tady vlastně žilo. Takže jedna z těch věcí je ten atentát na Heidricha jako nějaký činy, pak tam bude ostravsko-opavská operace, pak tam budou pochody smrti, ty tady taky byly, a tak dál, a tak dál. Z toho bude celý další album. Všechno to je v češtině, když to není poznat. Ale v bukletu ty texty jsou. Je to z 95% zhruba rýmovaný. No a co k tomu říct? No, prostě no, čtu si knížky, koukám na dokumenty, jsou to
možná tisíce hodin a z toho vydestiluju něco do nějaký skladby, na nějaký téma. Dobře, a my máme další telefonát, já zkusím zvednout sluchátko. Hol, halo, dobrý den, Svobodné rádio, Milan Zadělák, dobrý den. A vaše Vitalí, moc zdravím. Dobrý den. Pane Zaděláku, vás velmi rád poslouchám. Děkujeme. Máte parádní kapelu. A chci se zeptat, co říkáte na rozpad ukrajinské vlády? Ano. Vy jako zpravodaj možná víte. A ještě jedna akce, jestli se znamenal, já sám pořádá v sobotu 7.9. na Letné demonstraci. Jestli o to máte povědomí a zkusíte propagovat. Tak zkusit propagovat mohu, pokud budu vědět nějaké detaily, mohu to dát na svoje stránky nebo na skupinu Asbest, jak už bývá dobrým zvykem. Pokud mi třeba napíšete nějaké detaily na moji e-mailovou adresu. Tak je to sdružení Asan, jo? Takže já bych potřeboval nějaké jiné detaily. Víte co, napište mi to na náš e-mail studio@asbestzavináčcentrum.cz a já to mohu dále zveřejnit. A jinak o té akce nemám vůbec žádné informace, aspoň do této chvíle. Je to škoda. Pan Jandejsek, ano. To jsou ti experti vlastně na elektriku. Ano, zjistíme. Je to společnost Jasan. Oni byli samozřejmě, jsou známí ty osoby velmi, no. Dobře. Ale to je jedno. Já vám děkuji za informace. Když se ptám na tu Ukrajinu, protože se rozpadá vláda a už jsem zaznamenal, že to co neznamená to, že tam použijí nějakou špinavou bombu a podobně. No. Dobře, rozumím. Vlastně nechcou mít nic společného ti, kteří odstupují. My už jsme o tomto v našem vysílání dnes hovořili, ale samozřejmě se tomu ještě krátce vyjádřím. Já vám děkuji za telefonát. Já jsem použil zaplaš nyní. Dobře, já vás poprosím ještě o jméno, protože i vy postupujete do našeho slosování. Pan Václav, jo? Václav. A samozřejmě měl jsem vždycky hrozné potěšení, jak vás měl rád, jak pán Vladimír, vždycky vás obdivoval. Děkuji. Věřím, že se dá dokupy. Děkuji. Také věříme, mějte se moc krásně, děkuji za telefonát a naslyšenou. Díky. Tak my děkujeme za telefonát. No a pokud jde o tu situaci na Ukrajině, co to znamená, o tom už jsme spolu trošičku hovořili, já se domnívám, že může jít o to, že si ukrajinský prezident možná, podle mého názoru, tak trochu připravuje půdu pro případné mírové rozhovory. Ovšem, cokoliv tady řekneme, cokoliv tady zezní, tak je pouze spekulace a žádné seriózní informace k tomu pochopitelně nemáme, protože zprávy, které k tomuto tématu přichází zásadně z Ukrajiny a to i do Ruska. A jak víme, takže Ukrajina s informacemi trošku manipuluje, takže, jak už jsem říkal, necháme se překvapit, co má ten Zelenský kluk za lubem. Uvidíme. Telefon 731 908 213, to je číslo k nám sem do studia. Můj dnešní host, inženýr Luboš Malák, mikrovlnný inženýr. Tak pojďme zpět ke kapele. Proč právě tato tematika, proč se vaše kapela nebo ty, nebo já nevím, kdo vám píše texty, zabývá právě touto tematikou? Co tím chcete veřejnosti nebo vašim posluchačům sdělit? No, tak v podstatě nemělo by se zapomínat na zvěrstva, co se tady děli, například teda za toho protektorátu, jo. V podstatě každá válka je svinstvo, je to biznis. Ano. A netvrdím, že se tím někdo nějak jako poučí, ale mě a kolegy z kapely ty témata, nebo tenhle ten typ témat baví, tak prostě to děláme na tohle. Kdyby nás bavilo vařit, tak tam budou recepty. Jo. Baví vás válka teda. Jo, že nás baví válka, ale to téma je zajímavý prostě, protože války to lidstvo doprovázely celou dobu, že jo. To prostě lidstvo s tím je spjatý, no. Prostě to, jako to, že někdo chce trvalý mír, to je jako hezký, to asi chceme všichni, ale zatím se to nikdy nepovedlo, no. Je to v nás? Já teda nevím, každý se označuje za vlastence, každý chce mír. Já jsem vlastně ještě neslyšel žádný názor ani z mainstreamu, od politiků, ani od lidí, že by někdo nechtěl mír, že by chtěl tu válku. Každý se prohlašuje za jakéhosi mírotvůrce, dokonce i členové naší vlády říkají, že by chtěli mír, ale má to nějaké ale. Oni říkají, že mír ano, ale podle Ukrajiny. Že Ukrajina si musí nadiktovat své mírové podmínky. Že mír může nastat až poté, co se Rusko vzdá a
vyklidí vlastně ty pozice, které už obsadilo. Já si myslím, že to jsou úplně nesmyslné podmínky míru. Já si říkám, kdo chce opravdu mír, tak přistoupí na jakékoliv podmínky, protože říkám si, že i špatný mír je lepší než krásná dobrá válka. Ten mír dávno mohl být, kdyby jako neposlouchali například Borisa Johnsona, že jo, dva měsíce po zahájení té války, takže to už dávno mohlo být a ta Ukrajina by ztratila mnohem míň a nebyla by tak rozbitá, že jo, takže poděkujeme prostě některým představitelům, no. Mm-hmm. Já osobně si myslím, že mír může nastat, až když se jedna strana úplně vyčerpá a už nebude schopná odolávat té druhé. Nechci předjímat, ale tak trochu dokážu tipnout, která strana to bude, protože Rusové zahájili obrovskou ofenzivu, obrovský tlak na ukrajinská území a vlastně stojí několik jenom pár kilometrů před Pokrovskem, což je další vlastně cesta do vnitrozemí na Ukrajinu a už i v naší televizi, v našem mainstreamu jsem zaslechl několikrát za poslední dva dny slova o tom, že by se Ukrajina měla připravit na kapitulaci, na vojenskou porážku. Vidíš to taky tak? Ono už jenom jako to, že Rusko má obrovský nerostný bohatství, má ohromný vojenský průmysl, je jich víc než Ukrajinců a pokud teda přihledneme, že teda se tam určitě zapojujou i evropští vojáci, třeba v uniformách Ukrajinců nebo jako instruktoři a tak dál, tak prostě jak chce někdo porazit jako vojenskou velmoc, která má ještě jaderní zbraně. Jo. Prostě já si myslím, že to by se muselo, nevím, co by se muselo stát, aby to jako, aby to Rusko to prohrálo. To by se musel stát nějaký převrat uvnitř Ruska. Nebo by se muselo ekonomicky zhroutit. To si myslím, že možná jako to se doufalo, to se nepovedlo, ale teď jde jenom o tu sílu a o to množství, takže... Ano, mainstream je plný informací, že Rusko se pomalu hroutí ekonomicky, vojensky, dochází mu vojáci. Dneska jsem zaslechl dokonce v České televizi takovou fámu, že Rusko poslalo proti těm plukům, které obsadili to ruské území, úplně všechno, co měli a ono to vypadá, že už v podstatě nic jiného nemají, přesto stále postupují, jak to vidíš. Tvůj názor jenom mě zajímá. Jasně, jasně. Takže Putin už měl být 100krát nemocný a mrtvej. Rusáci nic netrefěj, nic nemají a přesto pořád pokračují. Tak to je trochu divný, že jo? Zaznamenal jsi, že Rusko změnilo svůj název a ve slově Rusko si dalo dvě S. Já jsem to zaznamenal na internetu. Ne, hodně lidí píše Rusko s dvěma, S, ne. Jako SS. Proč si myslíš, že tohle to se děje? Jakýkoliv pokus o to, aby jsme jako obyvatelstvo je nesnášeli, oni berou jako dobrou věc, prostě. My jsme na druhé straně v jiném bloku, v každé válce se snažil ten jeden toho druhého hanit, jakýmkoliv způsobem z něj dělat cokoliv, co by vlastně politicky pomohlo, to je normální. Tak a my tady máme další telefonát, zvedáme sluchátko, ptáme se, kdo pak je na druhém konci. Milan Zadělák, Svobodné rádio, dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. No, tady je Dana z Brna. Ano. No, takže chci poděkovat panu Mikrovlnkovi. Děkuji, tady ohřáté jídlo. Pan Mikrovlnka se usmívá potěšen. No, chtěl jsem se zeptat, když se teda jakoby se tady přes ty mikrovlnné vlny, má to nějaké aj vliv na to 5G, nebo to je úplně jakoby jiné obor vás? Já ještě než pan mikrovlnka odpoví, tak já vám poděkuji za telefonát a poznamenám si vaše jméno ještě jednou, poprosím. No, pane Zadělák, takže já jsem z toho Facebooku, jen to Dominik Smutný, jo, abyste věděl, ano. Ale jinak se jmenuju Dana. Dominik, anebo paní Dana. No. Dobře, paní Dano, já vám děkuji za telefonát. Můžu ještě něco? Můžete, povídejte. Jo, jak se tady prostě bavíme teda o té Ukrajině a o tím Zelenským, jo, jak mu utíkají tady prostě ty jakoby všechny věrní. Těch 2,5 roku to odporovali, tak já si myslím, že se čeká, jak dopadnou prezidentské volby v USA, jo, a podle toho se teda jako prostě rozhodne, jak to vlastně bude dál s Ukrajinou, jo, že to se nebudou ani hledět na to, že tady nějaká Evropská unie nebo Brusel, jo, že prostě budou dál podporovat nebo
já nevím, do nekonečna, teda jako Ukrajinu finančně a jo, i jakoby vojensky, takže to je můj taky prostě takový názor, no. Dobře, my vám děkujeme za názor, přejeme krásný večer, i vy postupujete do našeho slosování v závěru tohoto pořadu, mějte se krásně, hezký večer a naslyšenou. Tak já ještě připomenu telefonní číslo do studia, které je od této chvíle opět volné, 731 908 213. Volejte a zařaďte se do našeho slosování. Tak chceš zareagovat na paní Danu? Ano, síť 5G, tak to už jsme v mikrovlnném pásmu. Ta jde vlastně vždycky o to, jaký výkon dopadne na materiál a promění se v teplo. Takže pokud já vemu absolutní extrém, třeba tu mikrovlnnou trubu, kterou každý zná, tak tam máme stovky wattů ke kilowattu. Takže samozřejmě to je úplně jiný výkon, než to, co nám třeba dává základová stanice vysílačů od telefonních operátorů. Tam jsou to nějaké desítky wattů a pak máme hlavně ztráty volným prostorem. A to je tak nesrovnatelně malý výkon, ten vám v podstatě nemůže nic udělat. A pokud teda ty sítě 5G, zase samozřejmě podle určitých bezpečnostních norem, budou mimo dosah lidí, což musí být stoprocentně, no tak v podstatě se využije jenom jiný mikrovlnný pásmo, ale ty mikrovaty, nanovaty, co na vás dopadnou, to vůbec o tom tělo neví, to je mnohem horší, když budete telefonovat a mít telefon u ucha. Tam vlastně ten telefon dá asi watt, něco takového. Teď jsem mi vzal úplně otázku, já jsem se zrovna chtěl zeptat na škodlivost telefonu u ucha. Takže vy vlastně watt, když část toho vám jde do hlavy a část toho jde do éteru, že jo, aby to zachytila základová stanice, tak to je úplně milionkrát, miliardakrát a podobně větší výkon, než na vás dopadne z vysílačů těchto těch sítí, protože ten telefon dokáže přijmout strašně malý signály oproti tomu, co vyzařuje, protože zase je tam nějaký ztráty volným prostorem a ten telefon musí vyzářit nějaký výkon, protože právě zase ztráty volným prostorem ho ve vzduchu snížej a ta přijímací anténa, ty základní stanice, taky má nějakou citlivost přijímače. Takže tam musí dopadnout něco větší než. No a takže to vychází kolem toho wattu z toho telefonu. Takže pokud chcete třeba dlouhodobě telefonovat každý den, dlouhodobě telefonujete, doporučuji dát si handsfree, držet to dál od hlavy a mluvit do toho, jako jsem mluvil o vysílačky nebo prostě tak něco. Takže když si dám telefon v noci pod polštář, není to úplně nejlepší řešení. Já to dělám tak, že já si na noc normálně dávám režim letadlo, aby nic nevyzařovalo. Rozhodně zapnutý telefon mín půl metru od hlavy každý den po dobu části života bych nedělal. Já jsem slyšel o nějaký studii, nějaký skandinávský stát, jestli to byly Švédi nebo Norové nebo Finové, to bych teďka kecal. Zjistilo se, že pokud denně volám a teď tam byla něco jako hodina nebo tři hodiny, nějaký takovýhle čas denně na jedné straně ucha, tak po 25 letech je vysoká pravděpodobnost, že budu mít nádor na mozku. Mm-hmm. To je velmi povzbudivé, já si přestanu telefonovat, ještě tak poslouchám. Prostě mailujte mi všichni. Samozřejmě nejlepší je na tohle to kabel, že jo, tam nepotřebuji nic vyzařovat do okolí, tam to jde prostě po kabelu, ale to jako samozřejmě už to bych byl úplně u telefonu, jo, takže já bych tam dával to handsfree na dlouhý mluvení a prostě mluvil takhle, no, pokud se chce vykecávat. A handsfree například v autě je bezpečná věc z tohoto hlediska? Každý metr má vliv. Tak a na mě tady opět bliká náš studový telefon, zvedáme sluchátko, kdo tam, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím do svého radia, pana Zladělka. Dobrý večer. Dobrý večer. Skvělého pana hosta a chtěl jsem se zeptat, jak bude odborník, jestli je hodně škodlivý, jak člověk poslouchá třeba 2-3 hodinky denně sluchátko v uchu přes Bluetooth. Samozřejmě, přesně jste na to narazil. Ano. To jsem chtěl za to zeptat. A pak je takový asi mimo jako téma, ale dneska jsem
písničku taky pro pana Kapala a je to dechberoucí a chtěl bych poděkovat našem moc, kdo to, ale nevím interpreta a který to úplně, jaký na to máte názor, vy, pan Zadělák je od fochu, já hudebně jako to je ten, ale jako pro normálně člověka fakt dechberoucí a budu se těšit na odpovědi, přeju všechno lepší a to vám všem daří. Moc krát vám děkujeme, i vás poprosím ještě o jméno na kartičku, kterou Bohdan ze Slezska, to znají všichni. Bohdan ze Slezska. Tak i vy jste zařazen tímto do našeho slosování. Já vám mnohokrát děkuji za telefonát, mějte se moc krásně, zůstaňte s námi a naslyšenou. Já uvolňuji linku s číslem 731 908 213, opět můžete telefonovat a zařadit se tím do našeho slosování. Tak, Lubane, ty jsi chtěl reagovat? Ano, tak každý vysíláč, pokud mám u hlavy, tak samozřejmě často výkon mi jde do hlavy. To Bluetoothko taky samozřejmě musí něco vyzařovat, ty jste použitelnost tak do metru, metru a půl. Takže ano, myslím si, že pokud člověk nemusí, tak by to taky lepší drát, než ten bezdrát, no, když to mám zase nějaký hodiny na hlavě denně. Jo. Samozřejmě, když to mám, to je u všeho, to je jak i s jídlem. Prostě když dělám dlouhodobě něco špatně, tak se to pravděpodobně projeví. Dřív nebo později. Když to udělám občas, tak v pohodě. Když se každý den ožeru a budu dělat 20 let, tak na tom budu určitě hůř, než když se ožeru jednu za 14 dní. A co sluchátka, které máš v tuto chvíli na hlavě? Ty mají drát. A ty tedy nevyzařují vůbec nic? Ne, tam není co. Tam prostě veškerý signál jde po drátu a pak se to překonvertuje do posledně mechanický podoby, že jo, to je zvuk, že jo, a zvuk v repráku, není, no, to tam žádné záření. Samozřejmě už, zvuk, když mi tady dáš o 100 decibel větší, tak mi to urva hlavu, no, ale to tady no, nehrozí, takže. To je úplně jiný příklad. A jak je to s tím handsfree v autě například? Tam je telefon, který je většinou někde v okolí, na palubce, ale je potom ještě bezdrátově většinou přes Bluetooth připojen k tomu systému v autě. Ta rovnice, která popisuje šíření vzduchem, tak v podstatě, když byste viděli tu křivku, tak největší útlum jsou ty první metry a každý další metr, ten útlum je menší. Takže nejvíc záleží na těch prvních metrech. Úplně něco jiného bude, když to budu mít nalepený na hlavě a úplně něco jiného, když to bude třeba ten metr. Jo. Takže jo, samozřejmě, když to potřebuju, tak to mám, když to nepotřebuju, tak to nemám. No. Ale rozhodně lepší metr, mnohonásobně, lepší jeden metr, než to mít u hlavy, no. Takže handsfree podle mě dobrý. Dobrý. Luboši, máš v kapele nějakou přezdívku, nebo vůbec máš nějakou přezdívku? Jo, všichni mi říkají Lubané. A jak by se tě líbila přezdívka, kterou ti dala naše posluchačka, pan Mikrovlnka? Děkuju, nemám s tím problém, ať to klidně zavedou. Ale mně se to líbí, pro mě už jsi od této chvíle pan Mikrovlnka. Ale kolegové v práci jsou mnohem větší mikrovlnáři než já, jo? Někteří, takže je nás tam několik a tam jsou mnohem větší hlavy. Jo? Já se nepovažuji za nějakou velkou hlavu. Ne, no. Pro nás už si do konce života mikrovlnka. Mikrovlnka, no. Náš telefon 731 908 213 je připraven a pan Mikrovlnka je také připraven. Pan Mikrovlnka je připraven na ohřev. Mikrovlnko, ty jsi mi poslal nějakou zprávu asi před několika dny, kde jsi mi poslal nějaký odkaz, něco od Green Dealu. Já jsem se na to letmo podíval, jen tak letmo, musím přiznat. Ale zaujal mne i letmý pohled. Můžeš trošičku vysvětlit, o co jde? Jedná se o Green Deal, takže další palčivé téma. Ano, všichni ho máme strašně rádi. V jednom rozhovoru, nevím, jak kterém rádiu. Tak já tě na chvíličku předužím, nezapomeň řeč, ale volá nám další posluchač nebo posluchačka, má vždy přednost. Zvedáme sluchátko, dobrý den. Dobrý den. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Pepa ze severu, zdravím chlapi. Také vás zdravíme. No mě, rockeři, že jo, takže my se takhle zdravíme normálně. Jasně. tak to je. Není problém. Já se chci zeptat, jako na to 5G, když to stavějí na těch panelákách, jo, takže ty lidi vlastně někdy do 4., 5. patra od střechy jsou jako nějakým způsobem atakování, ne? Hejte, ty výkony jsou tak malý, že určitě ne. Pak navíc máte ještě materiál, skrz který to jde, jo, nějaký stěny, střecha a tak dál, tak zase mají nějaký útlum, jo. A
to budou nějaký maximálně, já to nevím přesně, ale budou to jednotky nebo desítky wattů, víc to rozhodně nebude z tý, vyzářený z té antény. Jo, a teďka ty ztráty ty volným prostorem, ty to tak rychle tlumějí, že když si jednou zavoláte, tak dostanete do sebe podle mě mnohem víc energie, než když tam budete rok bydlet ve čtvrtém, pátém patře. Jo. Protože prostě ten výkon, to je nesrovnatelně jiný. Jo. Ono se to opravdu rychle tlumí. Tak já vám děkuji za telefonovat. Díky, chlapi, jinak chci říct prostě, ano? Že Ukrajina je v koncích. No, ano. Všichni už od začátku války říkáme to tady a souhlasím. A holci k tomu musí prostě dojít, ale bude to bolet. No, bude to bolet a nejen Ukrajince, bude to bolet i nás, si myslím, finančně, ano, ekonomicky. Tam máte pravdu. Já se vás ani nebudu ptát na jméno, protože já si to pamatuju, Pepa ze severu. I vy postupujete do slosování, mějte se krásně, díky za dotaz, taky, krásnou dobrou noc a naslyšenou. Mějte se, naschle. Já ještě pro jistotu připomenu telefonní číslo, které připomínám stále dokola, ale opakování je matka moudrosti. 731 908 213. Telefon nás zablikal, ale zase zhasnul, tak dáme příležitost dalšímu volajícímu. Ale pojďme zpět, než se dovolá já, další posluchač. Abychom to nezapomněli s tím Green Dealem. Ten Green Deal, no, ano, to je téma. V jednom rádiu jsem slyšel, že je taková jako celoevropská petice proti Green Dealu. Takže jsem tu si to našel. Jak v jednom rádiu ty posloucháš i jiná konkurenční rádia, jak chceš říct? Samozřejmě. Hambo. Vy mě nestíháte zásobovat. Hambo, styč se. Ne, důležitý je sebrat různý možný informace a udělat si z toho svůj názor. No, dobrý. Stopgreendeal.cz, pardon, .eu /CS. A tam můžete vyplnit své iniciály a zaslat. Na e-mail vám přijde potvrzovací zpráva, vy to odkliknete a jste mezi těma, který v celé Evropě zřejmě chtějí proti tomu bojovat. Já jsem pochopil, že se jedná o slovenský server nebo minimálně o slovenskou iniciativu, protože to bylo napsáno všechno slovensky. Je to ze Slovenska, přišlo to? Nevím detaily. No s ohledem na fakt, že je to slovensky, tak předkladám, že ano. Každopádně já jsem se tam podepsal, ještě teda jenom, abyste věděli, neplatím České televizi poplatky a když se mě zeptali, proč nechci platit, tak jsem řekl, že tu propagandu poslouchat nebudu. Tleskám. Tak, to je další věc. Nenechal jsem se očkovat a celou svoji rodinu jsem nenechal očkovat. Další potlesk. Platím cashem, pouze cashem. Už mi bolí ruce. Protože prostě nebudu skrz moji banku okrádat v obchodníka. Něco jiného u Hitler Marketu, třeba Lidl, ale zatím to taky držím. Asi tam budu platit kartou. A všem u té kase říkám, proč platím cashem. Řekni to i nám, proč platíš cashem pouze. No, vždycky, když zaplatíte kartou, tak nějaký procenta strhnou tomu obchodníkovi. Takže skrz naší lenost nebo nevědomost, banka vydělává na tom, že transakce proběhne. Prostě to jsem zaplatil a obchodník za to zaplatí. Já za to neplatím, jo, ten obchodník. Takže vlastně je to nastavení tak, že kdybych jsem za to platil já jako zákazník, tak samozřejmě ty lidi se na to vykašlou, ale když si oni můžou vybrat a platit za to ten druhej, no tak samozřejmě jim je to jedno, že jo, často. Ano. Takže já jim to také říkám, někteří se podívej, někteří dělají, že mě neviděli u té kasy, jo. A dokonce ani někteří ty prodavačky to vůbec nevěděli, jo. Takže a navíc chci jestli někdo počítá jako statistiku, kolik lidí platí cashem a kolik lidí platí elektronicky, tak chci, abych podpořil tu statistiku, že já platím cashem a chci ten cash. A ty hlavně i chráníš toho vlastního obchodníka, je to tak? Samozřejmě. A pokud chci naštvat svého obchodníka, tak mu dám kartu i za jedné cigarety. Přesně tak, jo. Takže třeba já mám českou banku, teda FIO banka je česká, chodím do supermarketu českýho, to je JIP. Tam tarada, jsme zapomněli tu, že jo, reklama tady je. Ano, reklama tam tarada, reklama povídej. No. Jo, k Řezníkovi chodím českýmu, no prostě jak to jde, no, tak to podporovat, no, protože prostě když si to sami nebudeme podporovat, tak prostě to může jednou zaniknout. Tak to je rozhodně zajímavé a doporučujeme tedy všem našim posluchačům, aby právě s ohledem na tyto fakta, které jsi právě vyjmenoval, platili převážně hotovostí. Já už jsem tento názor slyšel mnohokrát od svých známých.
plaťte hotovostí, ne kartou, ale já se sám musím přiznat, že někdy tou kartou prostě zaplatit musím, protože nemám cash a nemám co kouřit a radši tedy zaplatím kartou, než bych měl abstinence. Milane, budem tě muset trošku tady poupravit, jako. No, udělej mi bankovat, dej mi nějakou hotovost, abych nemusel po cestě z rádia zase u pumpy platit kartou. No, jasně, no. Ale... prostě si vybereš nějakou částku, která ti vydrží aspoň na minimálně týden 14 dní a s tou jedeš prostě. Ano, pojďme dál. 731-908-213, telefon k nám do studia. Volejte, nestyďte se a dejte průchod svým slovům, protože svobodné rádio je tu pro vás a svoboda slova je pro nás důležitá. Tak, Luboši, tady máš další téma a já vidím, že se tam napsáno LPG a ty už jsi mi říkal, že jde o nějaké další úspory, které už se souvisí právě s LPG, tak ano, jaké to jsou? Pokud člověk nejezdí, a teď já vám neřeknu tu hranici, prostě pokud hodně jezdíte autem, tak podle mě mám zkušeno, že nejlevnějíc provoz auta vyjde s LPGčkem, to je prostě propambutan, jo? Mm-hmm. No, přestavba stojí asi 30 tisíc, problémy si nejsou, jo. A já tady Lubošovi naznačuju, ať nezapomeň myšlenku, protože volá posluchač, který má u nás v našem vysílání vždy přednost. Luboši, nezapomeň, co jsi chtěl říct a já zvedám sluchátko. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ze severu. Zase Pepa ze severu. Ne, Daniel ze severu. Daniel ze severu. Teda s vámi se roztrh pytel na tom severu dnes. Tepu znám taky dlouhý léta. Jenom chtěl bych rychle, v rychlosti budeme končit za chvilku, tak v rychlosti na hosta. Jak jsme se bavili o tom šíření těch vln při telefonování, jak je na tom internetovým spojení? A to je dobrá otázka. Mladí lidi, nebo moje dcera a tak dále, na tom vysí, dá se říct, 10 hodin denně. Sledujou Netflix a tak dále, jak přenos dat vlastně funguje, nebo Facebook, dá se říct, někdo na tom vysí x hodin denně, sleduje, kouká na to, listuje a tak dále. Jestli to ovlivňuje taky to šíření vln, i internetové spojení, nejenom telefonování. Ano, děkujeme vám za dotaz, i vy postupujete pod jménem Daniel ze severu našeho slosování. Mějte se krásně, dobrou noc a naslyšenou. Dobrou noc. Dobrou. A já poprosím svého hosta o odpověď. Ano, další dobrý příklad, prostě vždycky tam jde o nějaký přenos energie, aby se přenesly ty data, takže je to tak, ten počítač musí komunikovat s tou Wi-Finou v baráku, jo, takže máte pravdu, něco ten počítač vyzařuje, je to další výkon, který vám jde do hlavy. Zase u toho počítače sedíte s nějakým odstupem minimálně půl metru nebo tak něco, tak je to pořád lepší než ten telefon, který máte přímo u té hlavy. Jo? Ale ano, je to další složka. No. A máš na mysli samotný počítač nebo třeba monitor, který přímo ti zahaří do palice, jak se říká? To je něco jiného. Jak je na tom monitoru? Mám myslím, Wi-Finu z počítače, jo? Mm-hmm. Jo, aby komunikoval s tím routerem, jo? Ano. Tak, ale mnohem víc si člověk podle mě ublíží u toho Facebooku tím, že sedí. Kdyby aspoň stál chvíli a chvíli seděl. Za mě je to úplně jedno, jestli u toho stojím nebo sedím. No. Já si ublížím svoji přítomnosti na Facebooku už jenom to, že jsem na tom Facebooku. Jo. Tak proto já nemám žádný asociální sítě a nekoukám na televizi, abych si neubližoval. No. Dobře, já ještě připomenu. Telefon k nám do studia opět, protože máme několik minut, tedy 9 minut do konce vysílání a to je prostor pro několik málo posledních z vás, kteří mohou telefonovat své dotazy. 731-908-213. Luboši, náš posluchač tě přerušil a to se z tématu LPG a další úspory, no, tak já tě poprosím, aby si dokončil svou myšlenku zázračnou. Ano, já jsem vždycky auta na LPGčko, moc jich teda nebylo, ale mě 40 a takže vlastně nějakých od 18 jezdím, hned jsem svoje auto neměl, takže řekněme, že s těma LPGčkama jezdím, nevím, necelých 15 let, jo, se svýma a problémy s tím v podstatě nejsou, nemůžete akorát do garáží a zase posluchač. Zase ty už vidíš, že nám bliká telefon, nezapomněj myšlenku, na ní se určitě dostane. Svobodné rádio, Azbest Studio, dobrý den. Dobrý den, Jirka z Radotína. Dobrý den, Jirko. Dobrý den. A chtěl bych říct, nejsem očkovaný, ani jsem si nechal udělat test, tak ani jednou. Každý jsem poslal někam.
My víme kam. No, to už si každý vybere po svém, že ano. Jasně. Ano. No a co se týče platba cash, je u svých českých těch obchodníků. Ano, my vás chválíme za tento výborně, přístup. Výborně. Luboš taky kejve pochválně výborně. Hlavou. My vám děkujeme za telefonát, přejeme krásnou dobrou noc a i vy samozřejmě, Jirko z Radotína, postupujete do našeho slosování, které bude za pár. Ale mám jednu podmínku. Ano, posloucháme. Kdybych náhodou omylem vyhrál. Ano. Tak to nechci. Tak to dejte panu Kapalovi, ano? Dobře, já se tady poznamenám, že vaše výhra poputuje k panu Kapalovi. Já nic nepotřebuju. To je od vás krásné gesto. Děkujeme moc i za pana Kapala. My šetříme natolik, aby nám to vystačilo. Děkujeme moc. Děkujeme za telefonovat. Přejeme krásný zbytek večera a naslyšenou. Dobrou. Vám taky, naskle. Tak ještě jednou uvolňujeme naši telefonní linku. Já to zkrátím, než někdo zavolá. K tomu LPGčku, abych se dostal. Konečně se dostáváme k tomu LPG, povídej. Já mám Mitsubishi Lancer 1.6 motor, tam je spotřeba u benzínu asi 6 litrů a asi o půl litru víc s tím LPGčkem. Takže při této spotřebě, řekněme nějaký běžný normální jízdě, ne žádný divočině velký, tak jsem schopen ušetřit minimálně korunu na kilometr. Jo, korunu a nějaký drobný, takže vlastně když si vezmu, že už jsem s tímhletím autem ujel 110 tisíc, 30 tisíc byla přestavba, servis je takovej, že jednou ročně se musí zkouknout, jestli to někde neuniká, to je za 5 kilo, jo, a STKčko je o dvojku dražší, tak v podstatě při nějakých mých, já mám pouze 15 000 km ročně zhruba, takže za pár let to mám zpátky a říkám, není s tím problém a pak na tom vlastně jakoby šetřím, no. Takže já to doporučuji, sekvenční střikování prostě je bezproblémový. Říkáš, že máš Mitsubishi Lancer, to je pěkná kara. Na to jsi jako vydělal tím mikrovlněním, chceš říct? Ne, prostě na to jsem si vydělal prostě poctivou prací. No. Já jsem předtím ještě dělal ve firmě Optaglio, tam jsme dělali hologramy do celého, nebo skoro do celého světa jako bezpečnostní prvky proti padělání. Já jsem tam dělal u elektronolitografu, který tady za Komančů v 80. letech vynalezli na elektroniku, ale pak já další posluchač. Já se přerušuju, protože nemáme asi poslední hovor dnešního večera. Šup, sluchátko sem, dobrý večer, dobrý Svobodné večer. Rádio. Ještě Václav z jeho východu, mluví to o tom autě, já jsem dneska jel, já mám ID4 Volkswagen a měl jsem spotřebu na 15 km 9,2 kW, co na to říkáte? Kolik to bylo? Ještě jednou to řekněte. Dneska jsem jel se svým Volkswagen ID4 elektroautem a měl jsem spotřebu na 15 km 9,2 kWh. Co na to říkáte? Díky. Tak děkujeme. Mějte se krásně a naslyšenou. Naschvánu. Tak rychle, co na to říkáte. Takže 15 km 9, ať se to počal dobře, něco jako 15 km, něco jako 10 kWh, tak záleží, kolik ho stojí kWh, že jo? Tak jestli ho stojí ze vším všudy 5 korun, no tak 15 km měl za 50 korun, jestli to počítám dobře. Pokud nemá fotovoltaiku teda a nemá tolik energie, že to může rvát do té baterky, no a já 15 km udělám, on to má za 50 a já 100 km udělám za asi 120 korun, takže já jsem tam na tom rozhodně líp. Já 50 km bych udělal, 45 asi km bych udělal za jeho 15 cenově. To jsem na tom určitě líp. Jestli jsem se nepřepočítal. Určitě lépe než já, protože moje 3,5-litrové auto naftové teda žere i trávu kolem silnice, jo, takže jasně, nezbývá než ti závidět. Jasně, ale takhle ještě. Ta nafta samozřejmě je tam menší spotřeba v těch naftových motorech, ale musíte zase brát úvahu, že naftový auto, pořizovací cena je větší kvůli naftovým motoru, který je složitější a údržba toho motoru je dražší. Říká můj dnešní host. Stejně to LPGčko vyjde levnějc. Luboš Malák. Tak já tímto ukončuji vaše telefonáty. Další telefonáty už zvedat nebudeme, protože pohledat na hodinky říká, že máme 3 minuty do 21. hodiny a to je největší čas, abychom provedli poslední úkon dnešního vysílání a tím je vylosování, slosování všech vás, kteří jste se k nám do studia dovolali.
Tak, Luboši, ty máš vedle sebe tamhle klobouček připravený. Já tě poprosím, abys mi ho podal a hodil do něj všechny lístečky se všemi jmény. A mám tam hodit i těch tvých pětkrát tvoje jméno, nebo jenom no tam jasně, ty... pokud nevyhraju já, budu mít zkažený večer. Tak, určitě vyhraje, on to losuje. Hele, ne, to budeš losovat ty. Volby vyhrává ten, kdo počítá. Je to na kameře, vážení posluchači, a v tuto chvíli i diváci. Takže já míchám, nekoukám se a poprosím Luboše, aby vylosoval jednoho z vás. Tak, taky se nekoukej, já ti takhle zakryju oči. Tak já to ještě promíchnu, abych mi řekl, že jsem promíchnu to taky. Takže teď se mi co tak, vydal. A je to tady, my už to víme. A je to... Přešti to. Je to Bohdan. Pan Bohdan, ano, pan Bohdan je vítězem našeho slosování. Já se nechám takhle stranou. Poprosím pana Bohdana, aby mi napsal na e-mail studioasbest@centrum.cz své spojení a já mu pošlu CDčko vynálezu Skázy, naše poslední CDčko s názvem Asfaltový svět. Také samozřejmě samolepku, nebo neříkám samozřejmě, ale výjimečně posíláme samolepku vynálezu Skázy. Ukážu takto krásně na mikrofon, potom na kameru. Spíš se ukáž na tu kameru, no. No, tak dobře, tak na kameru, no. No, ale ty se nesměj, ty teďka ukáž a předvej, co jsi přinesl ty. Já, kdyby mi tamhle někdo podal tu patronu, tak bych ukázal, co tam máme my místo toho CDčka. Tak já už beru... Patronu do ruky podávám ti. Ukaž hezky na mikrofon. Já to ukážu spíš zase na tu kameru. Ne, na mikrofon, prosím tě. Tak na mikrofon a na kameru. Jo, tak tohle to máme jako nosič my místo CDčka. Jak se zaobíráme těma válečnými konfliktama, tak nám přišlo dobrý, že to bude ve tvaru náboje do kulometu. Tak, výborně. Pokud si někdo chce zkazit večer, tak se to puste. No já si myslím, že to může být, ty jsi říkal, že jste to nějak u vás použili jako zbraň na sousedy, jak to bylo? Jo, když jsem chodil s jednou holkou, ona dělala masáže, tam to propagovala, to byl starší album a prostě jednou za ní, to si koupil prostě občas někdo a jednou se tam vrátil ten pán a říkal, já vám musím říct takovou zajímavou novinku, my máme prostě takový hodně hluční sousedy a syn se blbě učí, on nemůže se soustředit, oni prostě pořád pouští hudbu a do večera my nemůžeme spát. Tak jsme si pustili tu hudbu toho vašeho pana přítele. No to bylo tak šílený, že jsme si řekli, že to zesílíme, co na to budou dělat sousedi. No a my jsme tím vlastně odnaučili večer hluče, protože pokud oni začnou, tak my to pustíme na hlas a oni jsou radši, když vlastně nezačnou. Teda ten náboj je opravdu stylový, takže se dá použít jako repelent proti obtížným, nepříjemným sousedům a případně ten náboj vystřelit. A na tom náboji já na něj koukám a na něm je napsáno Nec Non Mortuus, což je jméno vaší kapely. Proč ještě v rychlosti Nec Non Mortuus? Co to vlastně znamená? Co to znamená? Když jsme si řekli, že bychom mohli v latině a bez háčku a čárku kvůli logům a tak dál napsat něco, čímž úplně neřekneme, o čem bude téma a v té latině jsme to kdysi přeložili jako nemrtví. Někdo si může představit nějaký jako zombíky, ale taky kapela, která hraje i po smrti. Prostě vždycky budeme hrát. Asi takhle bych to viděl. Každý si pod tím představí, co chce. Inženýr Luboš Malák bude vždycky hrát. To byl můj dnešní host. Mikrovlnný inženýr, pan Mikrovlnka. Já ti děkuji za návštěvu, za krásné povídání. Děkuji všem za zájem. Těm, aspoň těm, co zavolali. Tak vysílání studia Asbest končí, od mikrofonu se s vámi loučíme, maličkost Milan Zadělák a já doufám, že příští týden se opět tady na Svobodném rádiu uslyšíme. Přeji krásnou dobrou noc. Dobrou noc. Každý právě ocitnul se. Za jejich hříchy mládí přivíraj se oči. A nad českou zemí mračna stahujou se. Dějiny se asi podle plánů točí. Nějak bylo a taky nějak bude. Nač si lámat hlavu, komu hodit hlas?
prosím pěkně, můj milý osude. Který z rudých kmotrů zlomí zemi vlas? Zlomí zemi vlas? Zákopy jsou daný a každý na svý straně. Lže pomlouvá špiní a slovy útočí. Rozděluj a panuj, jak ve starým Římě. Rozhádaný lid se líp ožebračí. Být či nebýt je otázkou klasika. Rozmýšlet to levý či pravý nohy tnout. Jako z bláta do louže, to se lehko říká. Tak si právo volby nenech uniknout.